Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojice Velká Velko a Práža. Ahoj. Čauko, čauko, Pokud někdo z vás sleduje OKTAGON, jak českou, tak slovenskou scénu, jakoby MMA, tak nás kontaktujte určitě jako na Instagramu, ať už mě nebo Velka. A nabíráme teďka lidi do, do týmu, který budou dělat videa, na, na MMA, takže kdo chcete s tím, po, po, podobným stylem, jak jsme pomohli klukům jakoby z hokej netradičně, tak chcem teďka pomoct i s MMA netradičně nějakým dvou klukům, který budou šikovný, který prostě to baví a budou chtít se nějakým způsobem také zviditelnit, tak budou moc takový pod naším projektem s tím, že ty zápasy třeba streamovat ty turnaje budeme určitě taky já s Vilkem, stejně tak i do podcastů budeme chodit já s Vilkem, takže takže tak. A já sem tam možná s... aj vytvorím. Jo, je to tak. A můžeš přečíst témata, který dneska budeme rozebírat. Takže dnes nás čaká dohromady 12 tém. máme tu Bayernichov, máme tu najpreceňovanejšiu hvězdu Premier League, Ezila, Milika, Lamparda, Kejna, Halera. potom hráča, který opúšťa Chelsea po 9 rokoch a 7 hostovaniach, Klopp, pže a... Potom ještě nějakých pár dalších tém, ale nemusíme si to všechno prezradit hněď. Každopádně pojďme teda hned na první tému. Luky, je to tvoje. Bayern nepočítá se zimními posilami. Současná situace se dotýká všech klubů na světě. S koronavirem to není jednoduché. Chci, aby bylo jasno, že nebudu požadovat nové hráče. Vím, v jakém stavu se nachází Bayern Michov a skutečně se nejedná o nic nadného. Mužstvo, které máme teď k dispozici, je mužstvo, s nímž dohráme sezónu. Nejsem si jistý, ale jeden, dva fotbalisté by možná mohli odejít. O jistých věcech se v zákulisí mluvilo, my tady však disponujeme kvalitním kádrem. Neřekl bych, že naše cíle jsou v ohrožení. Takže asi, asi on ba Bayern podle mě nějak stráně poslovat nepotřebuje. No, já si myslím, že ten KD tam je dostatečně kvalitní a zrovna oni mají vyvážený mužstvo. Jako kaž Každýmu by se určitě hodilo nějaký posílení. Ale. Poslední zápasy mali myslím, trošku si... problém s formou, že tam mají nějaké zápasy, které yes, to... No jasně, ale to, že mají problém s formou, neznamená, že potřebují nutně nikoho kupovat. Že za, za mě jako ten kádr je kvalitní. Prostě. Stále myslím, že mají víc uh, trofej jako prehier pod Flikom. To se mi zdá, že stále platí. <laughs> A co okay. týká těch možných odchodů, tak tam je podle mě jasný odchod Zirgziho, Uh, to je vlastně jeden z těch možných dvoch futbalistů, který by mal odísť hostovat, protože za mě už dost nepochopitelné vlastně neodišel právě v tom oktobri, septembri oni podpisali Čupa, uh, který prostě uh. hraje cez z toho Zirziho, je Zirzi, mladý chlap, podle mě ho mohli nechat už odísť. oveľa, oveľa, oveľa skôr a možno by nazbíral v nějakom týme nějaké cenné minutky, hovorí se myslím o záujme Frankfurtu, ak si dobře pamatám, a nějakých dalších čiže... Zirkzy by mohl být vlastně ten jeden futbalista a ten druhý nevím, no, že by byl ten Alaba. Těžko povedat, či by Alaba je pustili. Ono dosa hovorí o tom hmm. záujme Realu Madrid. Hmm. Ale já si myslím, že Alabu nepustí bez náhrady. A v momenti, kdy no právě. řekli, že nebudou kupovat, tak já si myslím, že Alaba tu sezonu dohraje už v Bayernu. Nevěřím tomu moc, že by ho pustili a nevzali náhradu. To už by bylo hodně nebezpečné. Hmm. Tak oni jakože mají dostopy. Jako... otázka, že to je tak kvalitní jako Alaba. Já ja som práve no včera, ale... včera alebo předvčerom, mm. som mal vlastne hovor s fanúšikom Bayernu, ktorý bude vlastne uh, náš ďalší chlap, ktorý by chcel aj pravidelne streamy, a tiež aj do podcastu, hlavne teda vedľa štefana. Mm -hmm. No a mm -hmm. on mi rozprával, že ten Alaba v tejto sezóne není už tak jistý, že robí aj dosť chýp. Uh, mm. Podľa neho. No a m, otázka, máš tam stále Boatenga, máš tam zileho, máš tam Lukasa Hernandeza, je tam mladý kuasi, ktorý prišiel z péže. Takže teoreticky tam mají ty varianty. Otázka, která z těchto variant dokáže vydržet zdravotně fit. No, to je druhá věc. A potom nesmí zapomínat, že Lukas hraje často i zleva. No, že? právě. To je jako taky důležitý point. On prostě je často v jak sně hraje i Stopera, ale. A Fonzy Davis taky jako nehraje úplně úplně vždycky. Víš co? Takže. Schválně, ne, schválně já, si ještě já já osobně bych ale jako nepouštěl. Asi ano. Dokonce. No bo... Víš, asi ani já, Asi ani já by som ho nepúšťal, ale chcem si pozrieť ten tým Bayernu, keď hovorí sa aj o tom druhom mene, tam je to pre mňa také, že, že kto by to mohol byť? to Toliso? O ňom se došpekulovalo, že by mohl odísť? Teoreticky. Ale jinak to, Čupo je nový, Leva, Miller, Košta, Gnabry, Koman. A není tam ešte, ešte ten druhý mladý útočník, jak sa jmenuje to tam je ještě jeden mladý, nevím, jestli je přímo útočník nebo jenom ofenzivní, ale jako z akademie, který, myslím, že je to přímo útočník, že, že měl dostat jakoby šanci, ale nakonec vlastně přišel Čupo, což se kluku moc nelíbilo z Bayernu. Nevím, iba ten Zirk já jiného nepoznám. poznám. Hmm. No já nechci otevírat ten tak mi tam začal hůčet, ale to, to je. Hmm, ale pozor na ten tým a jakože vela jiných variant tu podle mě není. je. vždycky ten Nýbel, že by odišel, veď ten chlap poriadně ani nechytá. No to je úplně krize. No, a to je, je prostě něco, co je. jsme vraveli, že prostě jdeš tam no, a, to, a to jsme vlastně uh, vraveli ještě vtedy, keď když možná Neuer nebyla až taky že top. Věš, teraz je mm -hmm, Neuer úplně mm -hmm. jako jasná jednotka podle mě, ale možná yes, ještě před takým rokem by si povedali, že teoreticky může zabojovat, tam se aj dosť hovorilo, že Ter má být jednotka v německé repre a tak ďalej a tak ďalej. Yep. Ale teraz je prostě šance, že prostě bude chytat nulová. Pozerám v Bundesliga je ani zápas v Champions League Nibel jeden zápas, v německém poháři jeden zápas a to je všetko. No, že on by mohl být druhý, to mi tak napadlo. No, to by určitě dávalo smysl minimální hostovat, aby šel. No určitě, já si těž myslím. Víš, jako hostovat by podle mě měl jít někam, prostě potřebuje nutně chytat, že jo? Nutně, ale. A pokud s ním Bayern počítá do budoucna, tak musí, jako musí prostě chytat. Podle mě si mě nepočítá do budoucna. Podle mě, mě, tak kolko tu? Podle mě Noir tu ještě tři roky bude minimálně. Hmm. A kolik je tomu nejblbější? 24. To mladý, 24. Ne? No a tak teoreticky, jakoby víš co, i kdyby třeba za 2 tři roky, furt bude 26, 27, to bude furt mladý. Kluž, no ale že? musí chytat někdy a chytať poriadně, no, sam... největší zápasy. No. Hmm. To by mu to mohl garantovat, ťažko povedať, no. <laughs> Těžko povedat, no, ale jako za mě je to kvalitní gol. Jako pár scénářů mám v hlavě, že teoreticky, jak by Donnarumma odišel z AC, mohl by jít tam, mm -hmm. to mi tak napadlo. Potom do Evertonu, jak by nepodpísali Olsena, mm. tam to mi tak napadlo, nevím, kdo by ještě potřeboval. Víš, kdyby kdy šel někam na dvouletý hostování prostě. No. Víš, na dvouletý, protože na dvouletým hostováním dostaneš mnohem víc prostoru, než na roční Určitě, hostování. otázka, že v, do jakého to mužstva, no. Mm. V Ice se teď zmenil brankář. Zase tam prostě už nechytá ani ten, uh, ako se volá, Pau, ne Pau, no, no zabudl jsem opět jeho jméno, vždycky zabudím jeho meno, ale i v AS Dream mm. se menil brankář. Terzky to Interu toho Handanoviča. No to si nemyslím, kámo, to, ho no, nevymění Handu. Ne, yeah, ale tak mohli by, lebo na je kritika posledný rok už, že už by se málo hovorit mm. o tom, že by, ne že brutálna kritika, ale už se hovorí o tom, že by ho mali vyměnit. Čiže snažím se najít nějakou alternativu, že kde by teoreticky mohl jít z těch takových lepších mustěv, nebo jít někde do Frankfurtu jo. a to pro mě je moc častné řešení. To asi ne, no, ale mohl... by teoreticky nějaký ten tým i podle mě v Německu by klidně mohl jít, že by to ani nemuselo jít jako mimo Německo, no, ale tam otázka, nevím, jak jsou na tom třeba z, v Liverpoolu s Golmanama, že jo? V Liverpoolu ani po regiňu, nevím, teda z toho Zomer, v mi. je právě tam by je tak asi nejští, to by nedávalo asi. No to jsou, No, to ne, ty jsou off, jako Lipsko, Dortmund uh, a, a gladbach jako určitě jako ne, že jo? Tam ty jsou off, ale ty, ty další týmy, což vlastně je jako Leverkusen, Tak tam bych si to potenciálně dovedl představit, ale klidně i v tom AC nebo v něčem takovém, kdyby odešel právě na ruban. Mm -hmm. V Herkuzen vlastně je vlastně hradecký. Mm -hmm. A potom tam mají dvojku nějakého mladého Golmana, kterého zobrali 21-ročného z Kaiserlautenu. Prostě se to jako chytá. To je ještě Neapol, oni tam mají Ospinu. A... Ne, tam mají, toho, tam mají toho mladého Itala. Mereta? Oh, nebo už mladý. Yes, yes, yes. Teoreticky i on, že jo, víš co, to ale radši, radši dají příležitost podle mě mladému Italovi než neskušenému Jemcovi. No jasné, čiže nevím, ten Inter podle mě, jak by menili toho Handa, tak ten Inter vydával celkom taký, že zmysel podle mě. Já o tomu nevěřím, víš jako proč by to Inter dělal, proč by bral Golmana, který za dva roky vlastně odejde a víš Inter není Dortmund. Mm -hmm. Tomu kámo, do, na tohle by Conte v žádném případě nepřistoupil, nepřistoupil. Ale A hlavně Inter má jako nějaký finance. To když už, tak si myslím, že do toho AC je to víc reálný než, než jako do toho Interu, že AC bude chtít uči, ušetřit. Ne, že by Inter nechtěl jako ušetřit, ale tam tomu jako úplně moc nevěřím. Mm -hmm. to prostě Inter podle mě by vzal třeba na Vase, nebo jako takový, mm -hmm. no, víš, jakoby pokud samozřejmě by Donáru mašel do Paříže. Ještě ten Everton teoreticky, že keby nevzali toho Olsen a yes. teoreticky něco také, no ale každopádně Nibel, jako jsme předpovedali, no dost zbytočný krok jít do toho Bayernu. Hmm. Škoda. Jako teď to bude mít extrémně složitý, protože on, kdyby odcházel na přestup z toho šalke, tak mohl jít do Evertonu a klidně by tam dělal dlouhodobě. No, jení. právě. Takhle už je to takový, že ty možná jakože jo, možná by ho vzali, ale furt je tam to ale, protože za dva roky stejně skončí. Tam. Mm -hmm. Víš jak? A, a nevím jestli by do toho i Everton chtěl jít jako je v hrozně složitý situaci samozřejmě pokud ho Bayern pustí na přestup tak se nebojím o to, že by ho nikdo nechtěl to se jako nebojím, ale podle mě nevím jako jestli ho Bayern pustí na přestup no právě Ďalši... to já si myslím, že oni ho, si ho budou chtít nechat a podle mě skončí někde Frankfurt nebo víš nějaký takovýhle klub Bundesligy z první poloviny tabulky, ale jako žádný poháry no. a samozřejmě on jakože ke zimě se Bayern dáte tak on prostě musí chytat. A ja nevím, nevím, podle podľa mňa, ak tomu, že Noé skončí o 3 roky a Nebil bude robiť stále dvojku, po prípade, keď pôjde niekde hostovat. 3 roky sú za mňa veľmi dlhá doba a kľudne tam sa môže objaviť nejaký iný nemecký bránkár, který ktorý bude možno ďaleko talentovanejší Nez. ako Nebel. No a hlavne bude chytať. A, no práve, čiže ja neviem, čiže Nebel mě na to je také, že jedno meno, otázka, že či tam nechajú toho Hoffmana ako dvojku, či to akože takto dá sa povedať, že risknú iba s Noerom a že keby sa niečo stalo, tak sú v prdeli těžko pojďat, no, ale Zirx je určitě jedno meno a druhé, teoreticky, ten Nýbal, to by pro mě dával dost velký zmysel, hlavně pro něho. Uh -huh. uh -huh. I i pro Bayern, podle mě. Já osobně bych z, ze strany Bayernu bych ho pustil určitě, uh -huh. Jako šel bych do risku s tím, že OK, máš tam jenom jednoho top golmana, ale, ale já osobně bych do toho šel, ty vole, já si pamatuju, jak v Bayernu chytal Bat, myslím, že se jmenuje. Jo, jasné, jasné. Kámo, ten byl hrozný třeba úplně. Si Jakože Víš, takže a i s ním to ukázalo. Já si myslím, že prostě ta šance, že Noer se zraní, jako není úplně velká. Přestože měl jako zranění v posledních pár letech, ale nemyslím si, že nějak jako velká šance, že by se úplně měl zranit. A určitě tam chceš jako kvalitnější dvojku, ale pokud koukáš nějakým způsobem... Takhle, jsou tam dva úhly pohledu. Pokud s Nýblem prostě vůbec nepočítají na pozici jedničky dlouhodobě, tak klidně ať tam zůstane a pro Bayern, to bude jenom lepší, když tam No samozřejmě. Dvojka. A budou mít super vyřešenou dvojku a nemusí nic řešit. Ale v momentě, kdyby třeba řešili to, že jednou chtějí, aby převzal po Neurovi ten post, tak musí nutně jít chytat. Ale nutně. Hmm, a víme, že Rasa už vlastně Nojerovi stále už se zranil. To tam potom chytal? místo uh, miesto, miesto taká dvojka, taká dlhoročná, ne? tam chytala, nějaké chyby tam aj porobila, aj v Lige majstro, myslím, yes, že nějakou chybu robila. Yes, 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 yes. Ty vole, sa volal ten brankár, no to už asi jedno. Uh, no. Každopádne, potom mi to ešte napadlo právě Tiago Dantas, neviem, či si to meno pamatáš, A to je ten borec, ktorý vlastně prišiel v, v oktobri na hostování z Benficy. Pametáš si to? Okay. A hovorilo sa, že vlastně že ho chce flik, ale že bude hrať v Bčku. Aha. a že potom ho možno vyťahnu, A akurát pozerám na jeho profil a Borec uh, má 20 rokov, ještě neodohral vlastne nič v tomto, v tej Bundeslige. a hraje hlavně teda 3. ligu, no. Čiže, že by... Chytá. Nie, nie, nechytá, to je ten ofenzívny záložník s Benfikim. My jsme ho riešili aha. také, že meno, že teoreticky by to mohla být nejaká náhrada za někoho teoreticky z dlouhodobého hľadiska. Jo, už vím, už vím, už vím A pozerám, že má 7 zápasov se, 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 v tretej lige, má tu nejaký asi na lavičke už bol, ale vôbec nehrává, hmm. nehráva. Tak otázka, že ako s ním rátají, Že mu, oni by ste vravili, že, rok, že bude asi prvý pol rok v tej, v tej rezerve, ale otázka, že hmm. ako tam naplnil alebo nenaplnil potenciál. No, to už nevi, je otázka, nevidíme od třetí ligi, tak tretej tak on že by odišiel, že hmm. zrušia to hostěvačku, Ťažko povedať, že aké predvádza výkony no, v, tej, v tej rezerve. Yes, yeah. Majú tam musí, ale hmm, každopádne hmm. stále, čiže to je možno yes, trošku yes. větší talent ešte aj. Uvidíme. <laughs> Je to Anglán navíc. Těmto fun... Ale právě že, právě že, on toto, že on je velká šance, že mu bude reprezentovat právě Německo. Musí ale. Fact? No, alebo on se narodil v Německu. On se narodil, on sa narodil v Německu, potom šel právě do Anglicka a vrátil se do Bayernu. On se narodil, myslí... Ale může, může ale reprezentovat Anglii, ano, ne? Ano, lebo on se narodil v Stuttgartě, potom šel, hmm. pozerám, že v nějakom... Už v roku 2010 byl v Southamptoně. Čiže keď mal koľko rokov? Mm. 2010, keď mal 7 rokov, už bol v Akademii Southamptonu. Mm, takže už možná i předtím tam jako třeba byl. Mm, čiže už keď mal toľko rokov, už bol v akadémii Southamptonu. A právě pozerám, že v roku 2008 bol v nejakom TSV Lehners. Čiže bol asi v Německu. Potom mm. šel šiel do Southamptonu, tam bol dlhé roky, čiže asi získal aj občianstvo logicky. Teraz se vrátil do Německa. Tam se práve špekuluje, že, že mohol by reprezentovat právě to Německo ako 20 jednotku reprezentuje Anglicko. A je 17, uh -huh. ale 16 za z Nemecko. Čiže asi tam, kde je bol, alebo ako tak podle toho reprezentoval, alebo tam, kde ho volali. S, S, S. A... Tak doufám, že ho koupí někdo z Premier League. No, no právě, ale že tam klidně může Chci být. Jo, v Anglii ty vole. Kámo, konečně záležník v Anglii ty vole, prosím. no, tak Fodena nerátáme. Fodena no, nerátáme, ale to je křídlo prostě jíst. No, ale tam se toto právě, že uvidíme, to se na něho ulakomí, ale každopádně chlapec sbírá minutky, už dá se povedat celkom dost, už má tři góly v Bundesliga, Borec. Uh -huh. Čiže možno ten Dantas si ani nezahraje. Každopádně pojďme na druhou tému, Uh, najpreceňovanejšia hvězda Premier League. Útočník Wolverhamptonu Adama Traore sa v tejto sezóne štatisticky trápi. V 17 zápasoch tejto sezóny ani raz neskoroval a dokonce nemá na svojom konte ani jednu asistenciu. Ešte hrozivejšie vyznieva fakt, že 24-ročný španělský krídelník strelil na posledný gol v Premier League 27.12.2019 proti Manchesteru City, v ktorom zaznamenal aj asistenciu pri veľkolepom víťazstve Wolves 3-2. V tejto sezóne sa ale Adama trápi, čo je ozaj zaujímavé je že vlastne no, nie je to zaujímavé to je že dá sa povedať že mm, ani nie že Traore dominuje v statistike driblingov v tejto sezóne zaznamenala už 74 čo je suverénně najviac v lige uh, tretí štati... tretí v je Rashford ktorý má 64 štvrtý je vlastne Grilish ktorý má 61 a druhý je práve ten Angi sa myslím z Fulhamu ak sa teda teraz nemýlim Co mm -hmm. čo týka Adamu Traoreho, tak ja som čítal taký článok tam vlastně rozprávali, že on skrzajte dribling, že si dokáže vytvořit šancu. Do konce. Já ja som si aj před týmto podcastom pozeral, že koľko on vytvorí akože tých key passes, ako vieš, tých kľúčových on má, on má akože dva tieto akože dve tieto prihrávky, respektíve dva tie key passes. Uh, za celú na 90 minút. Čiže je v, nejake, Aha. Je v nejakej je 30ke Premier League, čo je celkom dosť. Otázka, on prostě ty jeho keepasy nie sú premenené, protože tam nehraje Jiménez, to je jedna vec. A mm -hmm. druhá vec je tá, že jeho uh, schopnosti a celkovo prostě zakončenie, riešenie situácie je katastrofálne. Ja si môžem ešte teda zapnúť takú pokročilú, taký pokročilý štatistický software, kde oni rátajú aj práve tú hodnotu XG. To neviem, či vieš, čo je. Mm -hmm. Yes, tak yes. to a pozrieme se, že ako, že nesmínal. ako kvalitné má on tie šance. Že či vôbec sa dostáva do tých, príležit, do tých miest, z ktorých sa dávajú góly. Hmm, hmm. Protože Traore je fakt že šikovný futbalista. Ja som rozmýšlel, že by som si ho vedel predstaviť a nenapadol jeden tým. No. Uh, my ho už rozprávame sice často, ale ak by Traore mal jít no. ísť vyššie, že dajme tomu, bude o neho záujem aj napriek tej neefektivite v top ligách, tak ku Múriňovi na krídlo do, do, Tottenhamu. Yes. Prostě tam bude utiekať, tam bude brániť. Traure. mňa sa pre mústvo, že by aj bránil. Uh -huh, uh -huh. A mohl by vyrážet do tých protiútokov a v podstatě bol by taký. Tam to stačí... druhý Berchwein. No tam vlastně stačí jenom, jenom, jenom utíct no. a přihrát to káví, už se to právě a Keď má jakože dva ty kľúčové prihrávky respektive dvě ty klučové na 90 minut, tak to jsou dvě šance pre Kena a Kane tam ten góly. No a právě, to jsou tři góly. <laughs> že tam by som si ho Vegel představit možno místo toho Berchvaiňa, že mohlo by to být taká varianta, že Určitě. efektivnější berchvaň. na tom právom uh -huh, křídle, uh -huh. Vegel by tam driblovat, Vegel by tam možno urobiť nějakou kľúčku, všetko rýchlo z že tam by mu to mohlo sedět v tom právě v tom Tottenhamě. No a, yes, a je i fyzicky silný, což má. Mm, A pozerám vlastně akú má hodnotu toho xG, no on má 0,5 že on má mať pol gólu. Čiže on se těch šancí v podstatě Traore ani nedostává do těch střeleckých příležitostí. Za, za, za mě je to právě tím pohybem bez míče, že ono na tohle potřebuješ prostě jako mít speciální čich na tý, nejenom na góly, ale prostě na výběr toho místa. A to je hrozně jako důležité. To má třeba v salách úplně boží, jako výběr. No místa. No právě. V tom, je, v tom je podle mě možná jako nejlepší vlize. A podle salách, mě se možná i často svojí, právě svými klíčkami dostává už možno do něvýhodnějších pozicí. Vie, yeah. že práve yeah. ešte urobiť jednu kľúčku a dá sa do horšieho úhla a potom už nemôže stredať podobně. ale fakt on má yes, XG yes, yes, yes. 0,5, to znamená, že on má 17 zápasov a aj podľa nejakých pokročilejších štatistik by mal mať stále na konte iba půl gólu. Čiže to je ten mm. ďalší point, že on sa vôbec do tých šancí ani nedostáva. Dokonca v minulém roku má iba 3,5, predtým rok iba 1 a 1,2 za celú sezónu. To sú akože nesmierne malé mm. čísla, čiže... Nevím, já to nevidím v prípade Traureho vôbec akože dobře, pretože OK, jedna vec, je, jedna vec je možno vytvárať nejaké... Š... Ale počkej, ale to je na 90 minut tento půl golu, ne? Za celú sezónu. Co? No. To si až prdel. Na, na, 90 minut má v tejto sezóne 0,04, minulý rok má 0,12 a předtím rok má tiež 0,12. To si až píču. Čiže on vlastne v minulý rok má... Tak to je crazy, Tak to camo. je brutálne crazy. Ja viem, ja som si to ja som si schválne otvoril, pretože uh, čítal som článok o tom Traorem, vedel som, že má tu hodnotu X, XG veľmi malú, ale chcel som vám to hmm. povedať presne. Čiže fakt on má za minulý rok 3,5, dal 4 góly, predtým rok má iba 1,2. Čiže podľa nejakých štatistik by mal mať iba 1,2 gólu, mal vlastne iba jeden No a, Což v překladu znamená prostě jeden gól za sezónu, že by měl dát. Jo, z těch šancí, kterých se vlastně vypracoval, respektive které mu byly vypracované, a teraz má vlastně hmm. 0,5 iba. A to už, už je polka ligy. Tak to je crazy. To je, to je, prostě hrozně neefektivné krídlo. Jednak ty góly nedává a jednak ani z těch příležitostí strelecky ani nedostane, protože. Ale minulou, minulou, sezónu měl dobrou, ne? Ale jako statisticky. Premier League mal 4 plus 9. Jenom 4 góly, hmm. jo. Kámo, brutálne hypeuje FIFA a všetko okolo toho, mm. prostě ta postava, rýchlosť a podobné veci. prostě 4 That plus 9 sense. v Premier League, ty vole, my tu kritizujeme vilina že má 9 plus 9. No tak ale Vilda si to vystěla potom. No to je, to je jedno, ale chápeš ten point, se, že prostě Willian uh, sa tu kritizuje aj podobných hráči, že mají yeah. 8 plus 7, povíš no 8 plus 7, už keď má hráč nějaký věk, tak povie si, že nič moc sezóna. Keď, keď, je hlavne nějaký krídelník v tom mužstve. Povie si, že, no, v top povej si, že, je, že no. nie je to zlé, ale že prostě na to mužstvo to asi nie je. No ale prostě on má uh -huh. 4 plus 9, no ako nehnevajte sa na mňa. Ešte 9 prihrávok je fajn, pretože máš tam toho Chimeneza, a yeah. on prostě to, aký je skvelý dribblingu, dokáže ty šance vytvoriť, ale prostě... Yeah. Ako na ti odpadne Chimenez, ty zistíš, že prostě už nemáš ani nahrávky, góly, absolutně, to je bez šance, že by malo nejaké góly. Hmm. A to ne, se uh, sezónu mal teda 5 gólov a 10 asistencí a to byl v championship A potom další výborný rok mal v roku 2014-2015, kdy hrál vlastně druhou ligu, asi až třetí, nesom si jistý, ale hrál vlastně v Bčku Barcelony a tam mal 3 plus 12. A prostě góly nedával nikdy. on nikdy nedával góly. Nikdy. nikdy za sezónu hrál více jak 5 gólů. No, asi tak. Takže já to s Traorem nikdy, jako nevidím to vůbec na top mustu, aby on někdy mal hrát fakt v úplnom top právě Práve ta pozícia toho Berchweina, to mi dáva zmysel. Ale aby ne. on mal hrať nejaké... Což by ho ale dostalo do top mužstva. to áno, nevčaním, čo by to, dostalo do top mužstva, no. mal by tam nejakú specifickou úlohu, možno by aj štatisticky šiel hore. Pretože máš tam toho Kejna. V tých asistenciách jo. V těch v jo, no, určitě. určite. Jako ale je. neverím tomu, že by on šiel gólovo hore, alebo že by on mal byť tým hráčom, ktorý tam bude ťahať mužstvo, alebo niečo podobné. To nepripáda do úvahy no. vôbec. Proste. Ako už bolo na našom Instagram je fotbalně tradičně, že Lingard dal viac gólov ako Traore. My za minulý rok, jo. Hmm. To podle mě. U... Za 2020. No práve no právě to úplně podle mě definuje celého Traorého, čiže to, jaký on má hype okolo seba, je jakože neskutočné, ale co týká těch výkonů, nehněvajte se na mě to vůbec nemůže být ani řeč o tom, aby on išel za nějakou velkou čiastku přestupu, alebo že by on ísť do Barcelony, jako se hovorilo jeden čas, alebo podobně. Kámo, ale vem si minulý rok, kámo. Minulý rok, kdyby přestupoval, tak jde třeba za 70. No. Protože on jednu jednu chvíli měl hrozný hype, protože se mu podařilo pár zápasů právě, ale i my jsme ho chválili, nebo minimálně nemáme. No, takže jako jasné, nebo chválíš, lebo on to vyzerá dobře, má nějaké čísla, tak mm -hmm. poví si OK, ale já ja nevím, iba šialní kluby dá za něho takéto prachy. Mm -hmm. Otázka teďka zase Volzo nemá moc důvod ani pouštět, zbýš za kolik by ho mohli pustit. Prostě. Neschválně, schválně si pozrím, jakou má hodnotu Traore na transfermarkte, podle mě bude mít minimálně 40. Já si jaký myslím, no. Bude mít 34. 40, přesně kámo. No. A zmluvu má a jako za, z, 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 do 2023. Ještě dlouho, no. Nevím, no, jako tak on hlavně ani nemusí odcházet z toho, vol jsem tam ve finále, jako jo, je asi spokojený. Mm, že jo. ale mě jaký se na mě, ale to, to podle mě není hráč, který by fakt, jeden čas se fakt rozprával, že se má vrátit do Barcelony. Mhm, mm Já si to Co no. by tam robil? Tak do Barcelony, no jasně. No, jako vyzeral by dobře, to je jedna věc, ale lidi <laughs> by to asi prešlo, no. Jo, to já ja si myslím, že po prvních deseti zápasech by to přišlo. Hmm, hmm, OK, pojďme dál. Uh, Arteta Ezil může v lednu odejít jen pokud přijde správná nabídka. <laughs> Kosary, okay. uh, pokud se tento měsíc něco stane, pak jen pokud to bude výhodné pro obě strany. Musí to být dobré jak pro Ezila a jeho budoucnost, tak pro klub. Pokud tomu tak bude, půjdeme do toho. Pokud tomu tak nebude, hráč tu bude pokračovat. Ať už hraje nebo ne, víme, že v něm máme velmi důležitého hráče, klíčového hráče několika posledních sezon tohoto klubu. Musel jsem učinit rozhodnutí a to jsem udělal. Věděl jsem, jaké to bude mít důsledky, teď budeme muset učinit další rozhodnutí. Musíme zvážit, co je nejlepší volbou pro tým, pro klub a jaké jsou záměry hráče. Musíme se pokusit najít to nejlepší řešení. Jako naposledy hrál v Arzenalu v březnu. To už je skoro rok od posledního zápasu. Mm -hmm. V Ačku teda. Hele, jediný, čím si dokážu vysvětlit tohle vyhlášení Artety, tak je to. A když se na to snažím dívat, že by to jako mělo dávat smysl, aspoň trochu. Protože určitě ho nebudou prodávat za peníze, jako. A, tak si říkám, že ho nechtějí pustit s tím, že mu budou doplácet plat. Mhm. Mm že, to by mohla že to být jediná be, po, jako tu nevím, on se za něho jakože peníze, že mu někdo, dá peť, no to, za někdo za něho zaplatí. To nerozumím tomu. Když má smlouvu, půl, půl roku smlouvu, poslední tři roky pořádně nehrál. A bere brutální plat. A bere extrémní plat. Ty vole za mě by měly, by měli líbat ruce ty vole komukoliv, kdo vůbec uvažuje nad tím, že, že by Že si ho dal. vezme zadarmo. A prostě, prostě. No. Pro Arsenal je všechno výhodné, a i kdyby ho mali fakt i zadarmo, tak by to bylo pro ně výhodné, protože se zbaví platu. No jasně, tam jediný problém, co by mohl být, tak je, tak je, že by ten klub chtěl, aby mu hradili část platu Arsenal, což už samozřejmě jako nechtějí, jo. Ale jako chtít za... jako jestli ho prodají za peníze, tak mají můj obrovský <laughs> jo. Ale obrovský, kámo. Když je pustil za věc ty... jako za pět, tak je to prostě majstrovské dílo za mě. No ty krávo. <laughs> jestli ho střelí víc jak za pět, ty vole, tak jsme kam před ale a fakt věřím, že tu Ligu mistrů možná těch tří let vyhrává. Jo, asi tak. Kuro. Pak by bych chápal je na ty vede. Víš, kam si třeba Ezila kámo za 20. Ty krá, ne, tak to snadně. Jako, jako podle mě je to úplně nereální ho střelit více za dva, ale. Tam může být nějaká směšná částka to maximálně. No, jasná. Aby se nepovedalo. Každopádně, co toho Ezila týká, tak právě, že kolášina čiel hostovat do šalke, to nevím, či si postřehl. Yes, a práve tým, se. že Kolašinač odišiel, tak on bol na súpiska a uvolnilo sa jedno miesto. A hovorí sa, že vlastne keby Arsenal nikoho nedokázal kúpiť, takže Trcky si tam ponúka miesto práve pre Zila, aby ho dopísali na súpisku. Lebo ona a Sokratis teraz neboli na súpiske. Saliba tam uh -huh. asi zapísaný byť nemusel skrz ten vek, myslím. Uh, čiže Kolašinač odišiel, čiže jedno miesto je určitě voľné na súpiske. A ak by nikto neprišiel, tak otvára sa miesto práve pre Zila. Čiže podle mě stále ještě je, je tam šance, že Ezila zapíšu na tu supisku. Jo, že by ještě hrál jako fan mm -hmm. Jako fanoušci jsou blázni, takže oni ho tam jako chtějí, že jo. Takže. Mm. Já bych se kám ani nedivil, kdyby ty ve, si za konce zahrál, dal dvě asistence a dostal novou jo. na tři roky. To by byl ten nejhorší scénář pro kdyby se Ezil fakt rozohral. Ty <laughs> jo. Ty vole, a dostal, a dostal novou <laughs> Jako kámo, bych možná, jako byla by to taká komedie, že mě, já bych to, by se to asi líbilo. A mě. já bych, mě bych to, bych to vět, Fakt film, filmový scénář. A víš, co bych si teďka přeju? Aby Ezil teďka začal hrát, úplně chytil formu a všichni ty lidi, je, ten nám chyběl, teďka dáme tu ligu mistrů. A, a prostě dostal novou smlouvu, že aby fakt Ezil tady byl i další sezónu mm. sezonu Ty vole kámo, to vůso, bylo by super. to krásné. A pak samozřejmě příští rok už nebude, jako to je jasný, ale víš jak. Mm. Nebo možná pak zase dva roky bude říct to z těch dvou asistencí teďka. Je to <laughs> tak. Hazel William základě, to jsem chtěl vidět. Ty A on šaka za nimi. Mm. <laughs> a stopery Mustafi Sokratis, napravo Bellerin yes. a nadávo Kolašina, který se vrátí z hostování, protože šálky na něho nebude mít yes. peníze. Mm. Krása. No, zajímavý. Zajímavý. Velice zajímavý, ty vole, jako jestli Ezila je uvidím zpátky, no tak to bude maso. No pojď další, počtyrku. Milik do Marseille, nie každý presup se vydarí tak, ako by si kluby představovali, to je případ vlastně Neapola, který koupil za 32 milionů Milika. Uh, ne, pardon, jsem trochu bylo prečítal, že talianský klub minul ještě počas leta 32 milionů eur na nákup posily do FNZVY. Tá však v této sezóně neodrhla ani jednu minutu a po ně by mohla odísť zadarmo. Nerozumím, to je nějaký tam... No to je jedno, prostě ve zkratce Milika koupili za 32 mega, ale to jsme hráli. Ale nekoupili ho mi toto leto, či minule. Já vím, že ne. Je to, to nějaká... tam no, no, Čiže najnovšie sa totiž píše o tom, že trenér Olympiku Marseille Andrej Žviaš Boáš má mať záujem získat do svojí hradlo právě toho Milika. Polskému Kanigerovi vyprší po skončení aktuálnej sezóny zmluva a francouzský tým by ho tak mohol získať úplně zadarmo. Milik přišel do SST Neapol z holandského Ajaxu Amsterdam ještě v leke 2016, že ne minulé leto a odtedy stihol v drese neapolského týmu nastoupit do 122, 122 zápasov a pripísať si v nich 48 presných zásahov. Tak čo sa týka... Na... To, nie nejsou... sú... Nejsou čísla. Ne, vůbec to nie vás... sú jako na Neapol určitě veľmi dobré. Čo sa, týká týka toho Neapola, tak vieme, že Gattuso ho úplne odpísal kvôli práve tej disciplíne alebo niečomu. Oni tam majú toho petaniu, majú tam práve ešte 8 hnák sa nemýlim, ktorý stal 70 miliónov. <laughs> a je tam ten Petáňa a to je asi všetko no a co se týká Marse, tak oni právě toho útočníka nemají, čiže jim by ten útočník mm. bodol, oni tam mají právě iba toho Benedetti alebo nejako takto, teraz ty vole idem z hlavy, který vůbec právě, že góly nedává, potom tam je aj Germain stále, ten tiež góly nedává čiže jim by útočník určitě bodol, otázka či Milik je ten Borec, co to vyrieší, který má být jednotkou s tými jeho kolenami a no. pri tej, Ale pri té ofenzíve a kreativitě, tam máš pajeta, ok, starší chlap, ale stále kreatívny, tovaný, vynikající, aj tento rok, bože, já ja tak dúfam, že on z toho Marseille odíde a že půjde někdy do top mužstva. Teď mu končí smlouva, kámo, podle mě. No je mu, no je mu, mu končí smlouva, jasné, že mu končí smlouva. Ne. Čiže já ja tak tajně dúfam, že půjde do nějakého top mužstva a akurát teraz pozerám, že 13.1. sa hraje vlastně asi pohár francouzské, ale hraje ho proti Marseille. Tak budeme koukat? No, to by sme asi aj mohli. Tak jo, kuku. No. Si to říkáš, tak to no. tak je. A doufám, že ten tovan půjde ještě někde inde, ale jakože útečníka Marseille určitě potřebuje. Otázka, já bych to nikdy nestavil prostě na Milika. Ak má být Milik dvojka, alebo trojka, dajme tomu v Juventuse, nemám s tím problém. Jo, že prostě bude trojka v Juventuse, za Ronaldom, za Moratom, OK alebo dvojka někde, ale jít do jednotky s Milikom, za nás. samovražda. Jako takhle, zase na druhou stranu, Milik zadarmo 100% ano. To určitě. 100% ano, i přestože že Marseille, podle mě, nevím, jak je na tom Marseille finančně, ale podle mě jako dost špatně. Fra francouzská liga, to tak si dovolím ti tam skočit, francouzská liga má no. teda trošičku také, že finančné obavy, protože oni vlastně, zmluva, kterou mali s tými vlastně borcami za práva bola zrušená. Hmm. Tam Jak zrušená? no alebo vlastne vypovedaná, zrušená, skončila, neviem či ten ten uh, tá spoločnosť od toho odstúpila. Teraz už neviem to pozadí, hmm. ale prostě aktuálně tieto peniaze prostě chýbajú a že hrozí tým francouzským klubom trošičku finančné problémy práve cez ceste vyselace práva, že já ja som si to čítal, ale nejako som to ešte hlbšie neštudoval, hmm. ale prostě peniaze za vyselace práva sú aktuálne vo Francúzsku problémom práve skrz to, že ta zmluva s nejakým uh, s tou spoločnosťou bola zrušená alebo oni odstúpili, niečo tam prostě stalo alebo skráchovali, fakt neviem a teraz sa vlastně rieši, že hledá uh, sa vlastně nový ako keby no sponzor, alebo ten majitel těch vysílacích práv a vieme, že vysílací hmm. práva predstavujú velký obnosť financí čiže aj to, či aj, aj, to nepomáha vlastne tým francúzským týmom samozřejmě do toho korona, prázdné štadiony Uh, to těž velu tým francouzským týmom mě pomáhá, Čiže on taky do toho no skočí a, a už právě v tenhle moment, když víš všechny tyhle informace tak podle mě Milik je naprosto dokonalá volba i jako číslo jedna mm -hmm. zadarmo za, za mě jako víš, že jak, jako sehnat lepšího útočníka než je Milik za malou částku je velice, velice náročný jakože, jakože hodně, hodně náročný Víš, to bys prostě musel sehnat jako zadarmo ještě někoho jiného nebo do, za nějakou malou částku, a prostě nekoupíš kvalitní útočníka za malou částku. A Milik je sice záruka góru, bohužel i záruka zranění. Mm -hmm. Ale já osobně být v Marsi, tak bych do toho šel jako číslo jedna s Milikem. Protože musí, jak jasně, není to ideální možnost, ale musíš koukat na nějakou finanční stabilitu toho klubu a tak dále, a nemůžou si prostě dovolit vyhodit nějaký vyšší peníze. Mm -hmm. Takže v ten moment, nebo nevím, jak bys to jinak jako řešil, ty, když bys třeba nechtěl třeba Milika jako jedničku? Tak jedině nějakým nákupům, no. Otázka, že oni právě to si podle mě dost posrali, že ak Tovan nepredloží kontrakt, tak vlastně jejich nejhodnotnější hmm. hráč odjde zdarma. No jasně. To je za mě, no, to, úplně, to je, to je za mě průser. Co týká toho Tovana, tak víme, že on byl minulý rok celý rok zraněný. Čiže to možno hmm. právě to nevyšlo Marse, že oni by ho možno jinak predali toto leto, yeah, yeah. že mal by vynikající sezónu, mal by ročný kontrakt a Tována by predali. Protože hmm. Pretože verím tomu, že on má aj teraz vynikajúce čísla. to Tován je úplný génius hmm. genius na ihrisku, čiže tam som tomu veril, že Tován by mal dobrú sezónu, mal by ročnú zmluvu, predali by ho za nejaké slušné, slušné peniaze. Teraz im Tován odie, hmm. odjde odíde podľa mňa zadarmo, že tam sa prostě, podľa mňa každý normálny svetový veľkoklub, ktorý potrebuje práve krídlo, tak půjde do toho Tována, hoci vyhorel v Newcastle, tak do toho to na pretože to je prostě to aký on má dribling, a ako on je produktívny, aj to práve krídlo s výbornou ľavačkou, to je prostě hráč, ktorého chceš. Fakt, to je hráč, ktorého podpísať zadarmo je podľa mňa hry, akože nepodpísať je hriech. Čiže tam je to trošku, mm. trošku práve to problém, že ti odíde takýto gólový futbalista a musíš někoho nájsť. Samozrejme, Milik, fajn, keby dával góly, ale veríš mu fakt zdravotně. Asi si predstav, ti Tovan, Prý vidíš, že místo něho dá se prodat Milika, dajme tomu, že můžou mít nějaké hmm. rovnaké platy, Borec zraní ti zrání a ty vole, ty nemáš ani tovaná ani Milika. No jasně. A to Ale už je plusem. Ale kdyby to vyřešil, kdyby si toho Milika nevzal, tak on ti furt odejde Tován zadarmo a ty furt nemáš peníze na to, jak někoho nakoupit. Tak jedině potom asi formou hostovačky, jako to robili tím Kvizánem například s Byronovnichou. To jediné mi dává smysl. Forma, ho, forma, hostování určitě jako je možná, ale jako za mě to nebrání ničemu, že vzít Milika a k tomu vzít někoho na hostování. Samozřejmě. Ideálně útočníka, který dokáže zahrát na křídle, protože Milik tam samozřejmě hrát nebude. Takže vzít i jako k Milikovi ještě jednoho útočníka na hostování, který ale může hrát z křídla. Mm -hmm. To je za mě asi jako ideální varianta tímhle způsobem to udělat, protože máš pojištěný, když se Milik zraní, ale zároveň si nenecháš utíct jako takhle kvalitního formářka. No právě, oni pozorám, že to tu mají na, na hostování. Uh, tak oni mají vlastně Mitrogluhotu, který se vlastně vrátil z hostování v PSV, s ním asi ani rátají, asi ani nehraje, mají tu toho Germana 30 ročného, Benedeta 30 ročného, tí goly prostě nedávají, čiže nějaké hmm. takéto asi riešenie, že podpísať útočníka zarmo, někoho zobrať na hostování, ale ten tovan bude jakože velký průser pre nich, no a keď tie financie vo Francúzsku jsou tak... otázne, tak to bude už duplom větší problém, protože koho tam vezmu? No jasně, a uh, už uh, dával to vám vyhlášení, že chce odejít, nebo je šance, že tam ještě... To jsou právě, píše, to som to právě toho... že, to jsou právě, že nikde nezachytil, ale já nějak s tím mm. rátem, že když už je január, podle mě on si počká a tam prostě já neverím tomu, že by jeho reálně nikdo nechcel. Kámo, Bayern Mnichov, mm. odejde jim košta, proč by nevzali oni Tována? Francouz, mm. oni tam mají tu francouzskou základňu, proč ne? Mm. Za mě Tován do Bayernu, ty vole, třetí krídlo. Samozřejmě, mal by si tam čtyři top, úplně top krídla, ale... Úplně... Čtyři? Gnabry, Komancane. Ok. Okej. bylo by to také, že rozporuplné, alebo ty volej Juventus, kámo, proč by Juventus nemohli zo do pravého poriadného? Mm, že nehraju na křídle. No ale právě, že tým by mohli přejít na té krídla, věš, napríklad. No jako, jako, je, že pro Juventus by to bylo úplně boží. Podle mě, vela Já si myslím, že pro Prover je to zbytečný luxus. Asi je luxus, ale je to pro nich zadarmo, víš. <laughs> No, jakože jo, ale jo, to je pravda. Je to zadarmo, no, ale, ale já třeba osobně být továnem, tak bych tam asi nevím ani, jestli bych tam jako šel, že jo, protože furt kámo až tam k zesanem. ze sanem. Ale to s, paradoxně hraje dobře i ten komandant. Paradoxně hraje asi je mu, nejlepší. Nevím. No, ale jemu, jemu jakoby úplně tolik dlouhodobě jako nevěřím. Hlavně skrz ty zranění mm. zase, že jo. Prostě se zase zraní ale já nevím, jestli být továnem, tak bych tam... Ale zase víme, že prostě Bayern má rád tuto čtvrtou možnost na krydlo jako nějaké lacné řešení. Košta, Perišič, že v kuse to řeší takto poslední dva, tři roky. Jo, jenom že kámo, podle mě je rozdíl mít tam ty vole gramlavýho Perišiče, který sice tam zahrál jako dobře a mít tam tována, který jako za mě dokáže hrát i v, top klubu Určitě základ. Ano. Jako. Že jako Perišiče si nedovedeš kámo představit, já nevím, na křídle Nevím, prostě nějaký top klubu. No jasná, určitě ne. základu, jako víš, nedovedeš si představit, že budeš hrát s Perišičem v Bayernu uh, pravidelně v základu, mm. na křídle, ale s Továnem to si klidně představit dokážeš. Ale například AC, vynikající hráč, zadarmo, nemině mm -hmm. za nich prachy, prostě gólovi a máš tam toho mladého Haugeho, máš tam Rebiča, máš tam právě toho Tována a již bomby, vynikající, hotový no jasně, no. určitě, určitě. A pa paradoxně, kámo, do Chelsea, kámo, kámo do Chelsea na právo. víš, ten Hakim by šel do středu na desítku, by byl no. zjech a zprava to vám, ty pičo, a nazdar, a nemusíš tady kupovat hráče za 200 milionů. No, no práve. A je to typologický hráč, který se tam úplně hodí, že mm -hmm. ale úplně. Ako vrám, že stále je tam to to otázky, že raz už vyhorel, ale bylo to v Newcastle. To je další věc. Ale to je jedno, kámo, když se podívej jakým způsobem hrál Newcastle, no právě. To prostě byl Steve Bruce style. Já nevím, kde tehdy trénoval, ale oni i tehdy hráli prostě defenzivně. Hmm, vtedy Benitez to asi nebyl. Mohl to být Benitez? No, dost možná jo, no. Tak zkus se podívat, kdy tam byl, já nechci otevírat ten net, ale zkus se podívat, kdy, to, kdy, tam byl Benitez a kdy, kdy to Váno. Nebo Tovan přišel do Newcastle v roku 2015 v lete a už v januári vlastně po půl roku odchádzal. Zpět do Marseille na hostování, potom se vrátil, zašel na hostování a potom ho koupili natrvalo. Tíže 2015 ho kupovali v lete. To by mohl být ten Benitez, alebo tam už bol. No, teraz. podívej se no. 2015 leto. Teraz tam je Bruce, předtím tam byl ještě jeden Borec. No, tak to jsem zvědavý, kámo. 2015... Ne, byl to Steve McLaren, no. No, to taky není úplně závodní přestužení, podle závodního přesně ktorý tam vlastně vydržal do marca 2016 a potom přišel Benitez. Čiže vlastně Tovan opouštěl aj hmm. Newcastle pod Benitezem na to další hostování, ale vyslovene koupil ho dá sa povedať ten McLaren. No jasně, no ale jako no, to je, je jo, já ja, ja úplně rozumím. Není ne to Ferrari. Asi tak. No, že Čiže... Takýto klub mohlo by, prostě fakt každý top klub by mal zvážit za mě tována na pravé krídlo. Prostě to je úplně, že jakože must zadarmo, to je úplně, prostě nemůžeš prerobit. Mm -hmm. I když se třeba bavíme o Arzenálu, kam podle mě z jeho pohledu bych nešel, ale z pohledu jako Arzenálu, ty vole, No. jakože... Jako on mám, víš ako že... minulý rok byl zraněný, že nedal fakt nič, prostě celý mm. sezon byl out. V druhém zápase se zranil, mm. ale předtím mm. rok 16 plus 8. Před tým rok 22 plus 11. tým rok 15 plus 10. Prostě to jsou. To je... A te, to je dlouhodobě, to prostě není jedno sezónní hráč, on prostě dlouhodobě. To vidí, že v posledních 4 letech byl rok zraněný mm. a on předtím dva roky dával nebo tři roky dával góly. Zranil jsem na rok a teďka zase to tam sype. No. A v t... to prostě není náhoda. A v tomto roku má 6 plus 7 za 17 zápasů, to jsou opět top čísla. No jasný. No. Čiže pro mě každý fakt klub. Možno len, možno len ta Barcelona, jak tam Messi ostane, tak je tam zbytočný, protože to vám musí hrát na pravom křídle. Tam... No kámo, a v reálu ale ty vole, super úplně. No ale Jenom, že to reál... nie je reálná skupina. Ale keď je no, tam Zidane. Je pro reálné, protože Pozor na to. No, je tam Zidane je to francouz, ale oni podle mě jako reál takhle nepřemýšlí. no A to škoda, obrovská škoda, Určite. protože ten fotbalista jako brutálně by tam seděl ale že. Oh my god, ty vole, to by bylo super přes tu pro real, co tam mají víš ty hráče jako styl Asensio, Rodrigo a tak dále a mají tam prostě tyhle borce a najednou při, by tam přišel Tovan. ty vole, on by, on by mezi nimi vypadal jako to totální král. Kámo, Azard by tam školil podle mě, bol by no, jim aktuálně uvědal větším přínosem jako právě Azard. Yeah, prostě Azard to by už ani ten dribbling nejde, schválně bychom si mohl pozdět, mm. že kolko predribloval tuto sezónu, ale já ja som prostě zápas Realu proti Osasu nehrali posledný, nesledoval, iba som písal s bratom, ten preklínal. Mm -hmm. Proste tam je rok 2021 a oni aj po mm -hmm. x rokoch hrají stále zálohu Kroos, Casemiro, Modrič. Prostě mm -hmm. Odegaard má 200 odohraných minut. Ako ja viem vím, má nejaké zranenia, nějaké mm -hmm. Ale prostě, já ja neviem, čakal by si, že... momentálne už jsem opět v takej fáze, že Barcelona robí ďaleko lepší robotu ako Real Madrid že ešte možno v tom lete alebo v tom septembri, ako sme robili posledný podcast, som rával, že Real to má stále mm. dobře dobre rozohrané. S tím, akože dá se podat, súhlasím. Ale Barsa už fakt tá prestavba kádru bola nutná, tak to robia. Fakt, mm -hmm. hraje aspoň Pedri, vieme, že Fati hrál pravidelne, dokým sa nezranil. Majú tam Desta, yes. chcou chcel, toho Garciu, Araucho hraje. Prostě fakt vidíš, mm. že aspoň nějaká prestavba sa robí. V reále, kámo, je mm. rok 2021 a tam stále hraje Kroska, Casemiro a Modrič ako ja viem, Modrý je vynikající a je to jeden z malých hráčů, ktorý dokáže predriblovať tam uh, futbalistu a niečo ještě aj vytvoriť z toho. Ale právě mm -hmm. práve toto obdobie prechodové Barsy mohli využiť aj oni na nejakú prestavbu kádru. Proste Fede Valverde, mm -hmm. pravidelný základ. A, a podobně, hmm. jako to menit, zkoušat, nevím, pro mě reále momentálně tak ním, to oni mají hlavně, hlavně jako problém v té ofenzívě. tam jako, oni nemají vlastně žádný křídlo, Absolutně. Jako, žádný a, a jako žádný produktivní křídlo, ani jedno a hrajou na křídla a to je asi jako největší, největší jako fuck up, no, to že je tam, prostě jako tam nemáš nikoho, kdo ti něco vytvoří a už vůbec ne, někoho, kdo ti dá gola z křídla, tam všechny goly dává Benzel. Kdyby byl Azard v top formě, kdyby to byl fakt Azard v roku 2017-2018. Hmm povej si topka. Mm hazard -hmm. i Azard dáva góly asistencie Benzema a Vini hraje z pravého krídla. Možno nedáva toľko gólov, dáva iba prihrávky a je to mladý yes. hráč, potenciál. No problém. Hazard yes. Azard prdeli, Vinicius prdeli, Asensio v prdeli, prdeli Isco Rodrigo v prdeli, všetkých pek hráčov v prdeli. Najlepší krydelník je možno práve aktuálne pravý obranca Lukas Vázquez. Ty vole a zistí, že si úplne sračka. Potom sa pozrieš na tú zálohu, mm. máš tam fakt zálohu z roku 2014, nič proti ním, všetko sú tu výborní futbalisti, ale Uh, hmm. ani im asi neprospieva, že hrají každý zápas že tam v podstatě ani sa nerotují dá se povedať, Casemiro nemá náhradu odkedy odišel hmm. Marcos Llorente dá se povedať. ty vole nevím, ten Real je podle mě úplně v prdeli s tím, co robí tam Zidane hmm, hmm, hmm. tak Zidane jako známý tím, že jako vůbec jako nerotuje no, což jako je, ale tak o Realu zas nikdy jindy uh, pojď na pětku nebo to je moje? Tvoje. já mám potom ten reál v <laughs> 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 Frank Lampard si není jistý, zda v Chelsea dostane čas. Jsem tady nějakých 18 měsíců. Mluvil jsem tady několikrát o tom, jak je klub propojený. Mluvil jsem tady o rozhodnutích, které jsme v loňském roce učinili. Na začátku jsme nemohli přivést žádné hráče. Také jsem při mém nástupu přišel o nejdůležitějšího hráče, Edena Hazarda. Mladí hráči se vyvíjejí. Chápeme, že ta cesta nebude přímá. Spíše na ní nebude, sp spíše na ní bude nespočet hrborů a překážet. Tak to jsme si prošli i minulou sezónou. V létě jsme přivedli hráče, já jsem ten, kdo s nimi pracuje. Frank Lampard pak narážel na slova Jergena Klopa, který hovořil o tom, že Chelsea má nejsilnější kádr v soutěži a je, že je hlavním favoritem na titul. Je to mladý tým, je v něm hodně nových hráčů. Když lidé chtějí mluvit o tom, že máme nejsilnější kádr, a to bylo před měsícem, realita je taková, že máme mužstvo, v němž jsou hráči, kteří na této úrovni v předchozích letech nehráli. Nevyhrávali tituly, takový je můj pocit. Fotbal vám poskytne těžké chvíle. Náš projekt rozhodně není hotový. Je důležité, abychom drželi pohromadě, mluvili, mluvím o sobě, o personálu, o hráčích. Je náročné, ale když o tom přemýšlím, měli jsme sérii 16 zápasů bez porážky. Teď jsme prohráli x ze 6 utkání. To jsou prostě fakta. Fakta to jsou. <laughs> Jakože... Já bych třeba Lamparda extra nějak moc nevinil za, za tu současnou situaci Chelsea. Ne? A... Jasně. Jasně dělá chyby ale hodně by mě zajímalo, kdo si vybíral ty hráče, kdo rozhodoval o tom, kdo přijde. Teďka, když třeba čtu, já jsem teďka si otevřel jsem Facebook po hodně dlouhé době a právě jsem koukal na stránku Chelsea a téma číslo jedna byl Declan Rice. Je to tak? Kámo, do píči, co ti kurva udělá Declan Rice, když potřebuješ more kreativitu? co budeš dělat s Declanem Riceem, co on ti vyřeší, nic píčo. Jo, já jsem úplně, no já vždycky, když se čtu takovéto věci, tak já vždycky úplně dostanu nervy, kámo, proto na ty stránky nechodím. Protože prostě oni, oni ví, že fanoušci čeho co máš za problém, kreativita, co chceš. Jo, třeba Declan Rice, ten je mladý, to nám pomůže. A Declan Rice dal dvě asistence za, celou kariéru a to počítám i, i přípravku, ty vole. <laughs> Víš, že ten borec ty vole ti prostě nikdy v životě nedal kolmou přihrávku. A jako těž podle mě to není hráč, který by vyřešil ten jejich problém. No a vůbec, ale absolutně vůbec nic by si že Já si těž nemyslím, že, to, myslím, to, že to oni mají problém právě, že nevěděl dostat loptu do těch ofenzivních priestorů. Protože s tím právě, že Chelsea vůbec nemá problém. Ona právě, že často na lopte právě, že dominuje a no, no, no. už problém je potom ďalej, že jako, tě si nemyslím, že by to mal být nějaký klůč k úspěchu, ten Declan Kde Kdyby hrál Kámo? Kdyby, je, kdyby jako reálně hrál? To by jako Mount hrál desítku, že by hrál Kante, uh, Declan Rice a Mount. Uh -huh. Kámo, ty, ty vole to po třech zápasech, by pár všichni sežrali a říkali by, proč toho Declana koupili, když nemá kde hrát a tak dále. To prostě nepřemýšlíš nad tím vůbec. Jakože potřebuješ nutně kreativitu, potřebuješ někoho, kdo dokáže něco vytvořit. V čem Chelsea má problém? Potřebuje vytvořit šance. Jediný, kdo tam něco dokáže vytvořit tak je zješ. A, a na jako píču ti tam bude prostě Declan Rice běhat. Mm, jako ja jako já souhlasím s tím, že za, mě Declan jsou vyhodené peníze, Já ja bych som radši, radši šiel šel právě uh, po tom krídelníkovi a snažil se asi toho zješať, dať na tu desiatku a hmm. přivést nového krídelníka uh, a hrát to například, že Pulišič, Pulišič, Odoj, Nové krídlo, Werner v útoku, Werner z krídla, Pulištiť napravo, nebo někdo jiný napravo, to je nový krydelník, zjež na desítky a nějako, tak to by bys se snažil hrať. Každopádně stále se bavíme o tom, že prostě Havertz tomu mužství absolutně nemá přestor, Ale že absolutně nemá priestor. No kde? Hmm. Kde necháš Havertza? to hmm. jako toto je jedině, jak si dovedu představit Havertze, že by mohl hrát, tak to, a to prostě nejde. Protože zješ, je, je, hra je taky zprava, že jo. To jedině, no to, to prostě nejde, to je nereálný. Protože i kdyby si přivezl tována, tak nemůžeš mít tována a zje, zjecha na pravý, pravým křídle. To prostě nejde. Může tam jenom jednoho. Mm -hmm. Takže ty bys musel přivést jako, že fakt top levý křídlo, ale že top top, který bude jako kreativní. Prostě něco na styl Hazarda, což prakticky neexistuje jako. Mhm. Mm to teoreticky jako pulišič je takový jako malý hazard, ale hodně, hodně malý hazard. A no prostě musel by si fakt přijít jako extrémně kreativního fotbalistu z toho křídla a tlačit potom po křídlech ty věci. A hrát uprostřed zálohy dvojku Kante Mount a nad ním nad níma Havertz. No. Mm anebo Kante 6 a Mount s Havercem, jako to, co hrál dřív City 4-1, 4-1. Ale stejně bys to musel tlačit hlavně jako přes ty křídla. Jako v tenhle moment už bych to s Havercem dovedl představit, ale je to extrémně na sílu. Je to extrémně tlačený na sílu, udělaný, aby, aby to pro Haverce fungovalo. Mnohem líp by fungovalo, nebo mnohem víc by za mě fungovalo s na desítce. Za mě je problém v Chelsea... Teda, sorry, sorry, ne s Pulišičem. Se za zješem, mě je problém sorry, právě sorry. v tom, že Chelsea má vynikající káder, který ale podle mňa vůbec spolu nepasuje a to mužstvo mm. je tak podle mňa pestré a tak jakože že fakt jediná cesta, je se z toho dostat, je prostě OK, nechaj přivedou toho rajsa, ale tam prostě musí vyláhráčů prostě odísť a dať tomu nějakou tvár, tomu mužstvu, prostě mm. klidně jich přijde, jakože, keď jsou Rajsa, nech ho přivedu ale musí to chytit nějakou nejak, fakt tvár, že takto chceme přibližně nejako hrať, toto je náš štýl hráča. Teraz tam máš, máš tam Žoržíňa, úplně nějakého hráča, potom tam máš Kanteho, potom tam máš Kovačiča, Mounta, Haverca, čo je prostě druhý Dele Ale dá se povedať, každý je každý úplně jiný typ. typ, čiže za mě klidně, ne, nech príde Declan Clan Rise, ale musíme povedať OK, a musí ho ale musí tento a tento odísť, ten a ten... No musí odejít kante, kámo, jakože, reálně. Za mě pokud přijde Declan, tak musí odejít kante. A myslíš, že někdo se neplaví, prostě... že deklana s kantem? Ty vole, ježiši kriste, ty chceš, vole... To, hele, to bych chápal v momentě, kdybys měl ty vole na křídle Hazarda, uprostřed z, je z Ješe a vpravo ty vole nějakého druhého geniusu, jako je Hazard. Mm -hmm. Že bys tam měl tři takhle kreativní hráče, ale ty vole, ty máš problém s kreativitou a jako záloha kante... Kante deklané. Jako to je taky vesthamovský je je štýl. No. no. No, jasně, tohle bych chápal, kdyby to chtěl hrát moje, kdyby to chtěl hrát Steve Bruce nebo Sam Allardyce, vole. Ako keby si mal fakt jo, tak... těch tak... tých hore nad nimi, tak pro na to nie je až taký problém. Kante na tej BHB roli, dekan je ten defenzívny hráč. Kamo, i Mourinho to hraje víc defenzivně, ty vole. Teda ofenzivně. No, to ano. A to je za mě ten point, že prostě behavý hráč vla deklana, ale akorát za to nie řešení. riešenie. to nie je, akože to nie je za mě. Ale za, za, mě jako dobře, pokud mají v plánu prodat Kanteho, tak klidně ať ten deklan přijde, jo. Ale určitě Kanteho nemají v plánu prodat. A hlavně ty vole, proč bys kurva řešil problém, když, proč bys řešil věc, kde není problém. No právě. Oni zase řeší něco, kde není problém. Zase. A o Deklanovi už jsme se bavili v létě. A my jsme říkali, na jakou píču by tam chodil. Vůbec ho tam nepotřebujou. Víš, že to je prostě řešení problému tam, kde není. A neřešíš tam, kde je problém. A potom zase vyhodí ty vole 150 milionů a zjistí, uh, no, mm, vlastně my furt prohráváme. A my furt nemáme kreativitu. No jasně, že nemáš kreativitu, když nepřevedeš kreativní hráče. Mm -hmm. Bychom si rád pozrel také ty deklanové podrobnější statistiky. No, se podívej že koľko tam má, má takých progresívnych prihrávok a podobně. Právě minule dávali článok o, ním, o a Součkovi, že akože dokopy jsou to akože vynikajúca dvojica. Vieš, mm. že prostě jeden taký, že behavý, silový, dáva tie góly z hlavy, tak, Declan, že je trošičku iný, že aj bylo také porovnanie, že prostě ten dominuje v tom a ten druhý v tom vůbec, ale ten druhý zase v tom inom, čo v ten druhý hráč dominuje, Víš, že úplně to majú jakože mm. pošerované. Uh... Jako za mě jako dovezne mu úplně dokonalá dvojice. Mm. Tak co se týká statistik, jako je to XA, které mi povedať, že vlastně přidávka, po které následuje nějaká šance to XG, víš, jako to, vieš, to myslím, je, že no, SSS, tak má Předpokládaná, asistencia. asistencia, tak tam má prostě uh, deklan v této sezóně 0,07. Počkej, jako na 90, minut. na 90 minut. Okay. Uh, a týká nějakých... Takže to, počkej, jenom v překladu, v překladu, pro lidi to znamená, že, dá, že má předpokládanou asistenci přibližně jednou za jedenáct až 12 zápasů. Od 13 adem. možná, až. <laughs> možná třináct, no. Což znamená v překladu asi tři asistence za sezónu. Um, a se týká nějakých příhrávok, jak bychom tu mali... Asi a tam ty nějaké příjavky, dlouhé, krátké, možná nějaké kýpasy, by tu byly, alebo něco také. No mám tu nějaké, že... Uh, že True Ball, to jsou ty prihávky do uličky. tak ty má 3. Yes, yes, no. To je asi nejvíc z celé Chelsea, čiže v tomto by bol asi v Chelsea nejlepší. Jako tři za zápas? Uh, celkovo <laughs> za celou sezonu. Jako, tri... no, aha. Ale vážně, ono to je asi nejvíc v Chelsea, lebo já jsem o tom robil právě video, kde jsem rozoberal Wernera a tam jsem zistil, že De Bruyne, či De Bruyne, ano, De Bruyne s Brunom majú mm. viac týchto príhrávků jako celá Chelsea dohromady, respektíve rovnako. Mm. Čiže tam by asi v tomto vynikal, ale prostě nějaké šance, jak by tu byly vytvorené, prostě to XA je dobrý, prostě 0,07 či koliko to bylo, to skvěle jakože uh, definuje to, o čem se bavíme. No jasně, on ti nepřenese do, do, ofenzívy vůbec nic. Asi těž, myslím. To, co ti deklám přinese, je stabilita do defenzívy. Určitě. Co řeší Chelsea? Kreativitu. Co kupuješ? Stabilita A podle mě, ještě možno deklám, že, Povejte že sámě. by možno čakali, že možno to tam posuní do té ofenzívy, že možno to, že nějakou tu přidávku kolmeš alebo něco také, ale tam to na Chelsea nemá problém. Tam máš Kovačiča, máš táho. tam Žoržíňa, ty to vůbec není problém, máš tam... Vši... Takže Žoržíňa bych vůbec toho bych úplně vyhodil, toho bych jako dal pryč z konverzace, víš, že ten, jako ten je v tom jako jeden z nejlepších na světě, ale nehraje a ani hrát podle mě nebude. Ale, ale, máš tam Kovačiče, který je v tom výborný, máš tam Mounta, který je taky velmi mm -hmm. dobrý. Ale... Jakože... Nevím. to je jako řešení problému tam, kde prostě problém Souhlasím, souhlasím, jako... úplně s tím souhlasím, ale tak jako říkám, když jsou, nechají ale nech dají tomu týmu nějakou tvár, něco, fakt, že prostě z této z Chelsea minimálně dva hráči, o kterých, o kterých můžeme říct, že jsou top, prostě musia ten tu Chelsea opustit. Za mě. V momentálnom mm. rozpoložení samozřejmě může se sa něco změnit, že zrazu Lampard něco vymyslí, možno i nějaký systém naučí a že to tam nějak zapasuje, ale zatím to absolutně nefunguje a já ja z toho nevidím jiné řešení, jako to, že prostě bude muset někdo z těch top hráčů, protože Werner sám o sebe vynikající, Havertz, ok, nedarí se mu, sám o sebe vynikající hráč, Zieš, to jisté, mm. Abraham, to isté, Kovačič, Kante, Žoržino. Všetko jsou za mě skvělí fotbalisti, Mount samozřejmě, ale prostě tak, taká rozdílná škála, že prostě musíš fakt obetovat někoho, aby si to podle mě mohl hrát. Jako, podle mě to jinak nejde. Ono bude hroze, hodně zajímavé, co udělají s tím Havercem, protože oni ho nemůžou kámo po roce, prostě také to nejde. No, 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 můžu, jako no dávalo, dá, dávalo by to smysl, dávalo by to smysl a logicky... A uh, bych s tím jako souhlasil, ale kámo, to neudělej prostě. Neudělej hráči, který koupili za 80 milionů, že by ho po roce prodali, kámo. Na co s tím chci robiť? No nevím, ale už jenom to, že stál 80 a je mladý, kámo. Víš, kdyby bylo 20, 29, 30, tak třeba jo. Ale kámo, že je mladý, tak tam prostě on tam bude držený třeba dalších 4-5 let, podle mě je to možné, Pokud ale... nebude hrát úplně tragicky. Ale víš, už, jenom, už jenom kvůli té ceně ho prostě nepustí, že vem si kámo Mendy mm -hmm. City. Ten stál kotel a je tam držený jenom skrz tu cenu. A ono to jako takhle, i když je to blbý, tak ono to takhle jako ve spoustě jako těch... Jako tak bychom f... prostě to řešili, že vlastně nakupná cena hráče se každým rokem podle zmluvy odpisuje. Čiže ak stal Haver dajme tomu 80 alebo 60 či kolko, podpisá zmluvu na 5 rokov, tak každý rok sa vlastne odpíše ta jedna petina z tej ceny. Hej, že no. a vlastne potom rozdiel vytvorí ako keby, že ten zisk, alebo ako to povedať, že sa tí hráči prostě odpisujú. Čiže aktuálne by no. z Haverca odpíšu jeden rok z neho, takých 20 melka, ale oni ho predajú za 40, čiže 20 sú v mínuse. No, jasne, no. Dá sa tak, aj takto nejako to povedať. Čiže Právě, takže tam už je i ta finanční stránka extrémně důležitá a to už nejsou jenom sportovní rozhodnutí. Podle mě Haverci neprodejný hráč minimálně další dvě sezóny. Minimálně. A pokud by ho prodali, tak bych je hodně chválil, ale. A ne, no, nebo hodně by mě to jako překvapilo. No. Uh -huh. Nevím, no, jakože. Za něj bylo krásné nevěřím, keby... po té finanční stránce. Já jsem stále chtěl Haverca prostě vyjít v Bayerně mníchou. Za mě je právě Bayern možno uh -huh. výkupeně pro samotného Haverca. Jako tam by seděl brutálně, postě... ale jak říkám, jako víš co, Tomik Milleru proč by zoměnil? No aktuálně ne, otázka, jaký bude na konci sezóny, to bude také možno dost porovnatelné. a podle mě, jako hmm. náhle by se Bayern naskytla možnost zobrať Haverce na hostování s opciou, podle mě Bayern hmm. neváhá. No to ne, A hlavně tam by seděl. Tam by fakt seděl. Jak by měl, měl by za sebou Kimicha, má, má na křídlech jakoby kreativní hráče a tak dále, takže za mě jako on by seděl v Bayernu. Já si těž myslím, on právě hrál by, hrál ne, by za ním, za tím Levandovským, krídla jsou brutálně kreativné, kreativní, máš tam Kimicha, ok, za ním je Gorecka, box to box hráč, ale máš tam toho Kimicha, máš tam Fonzi Davisa na lávo, máš tam šikovné křídla. Uh, OK, kreativný, je ještě asi méně kreativní Havertz jako právě Miller, ale gólový je, tam si ho viem okay. predstaviť no a to by mohlo byť také taký. vykúpenie pre Chelsea že fakt ale určite by Bayern nešiel do priameho nákupu já ja neverím tomu že v Bayern sú takíto borci oni by určite šli do hostování s opciou mm, ja si myslím yeah. že Bayern Bayern dobré peníze samozrejme yeah. niekto tu môže vyťahnúť Hernandeza, ale uh, to by také taký to bol uled, no. jakože, taký, že sporadicky v Bayerne ale inak pre mňa peniaze mm. obracajú veľmi dobre a dvakrát si premyslia to čo urobia No. Taky se mi líbí práce jako vedení Bayernu. Ale Havertz to aktuálně fakt nevidím vůbec růžovo. fakt nevidím to vůbec růžovo. A keby Havertz na konci sezóny odíde jako někdy na hostování nebo něco, mě by to vůbec neprekvapilo. Protože to, akou dostává on už bídu teraz, z každé hmm. strany kritika, to, ako hraje, to, kolko stál, mě by to vůbec neprekvapilo. No ale, hele, když ho pošlou na hostování, tak se ho furt můžou odepsat jako svého hráče, ne? No jasně. No tak to by, tak to by nebylo jako problém takový. No. Tam, tam hlavně o to, že oni jsou potřebu odepsat kvůli finančním výkazům, že jo? No, jasný, ale když to by, by ho koupil teraz po tomto roku za také velké prachy. No mm. nikto. Tam je šance fakt by po té že se fakt chytí v tom Německu, například. Mm. A potom Bayern pově OK, tak dáme vám za něho 60. Ale aktuálně pro mě za Haverca telko nikto nedá. Iba po nějaké sezóně to... alebo po kvalitních výkonoch. A já fakt mm. já nevidím priestor pro Pre toho... Haverca v týme. A tak dal teďka gola Morekambe. No, jo. Jež... to je sice fajn, aj hat už stihl Chelsea proti někomu takému, ale v tej Premier League hrá fakt zle. Nevím. Což jsou by the way, ale jenom ukázky toho, že on ty goly fakt umí jako dávat. Určitě. to jsou malý týmy. Ale on je top hráč. Tam on nikdo nepochybuje o tom, že by Haverec nebo nikdo z nás nepochybuje o tom, že by Haverec nebyl top hráč. On určitě je. Jenom prostě to je to, o čem my mluvíme jako dlouhodobě. Ty hráči musí být kupovaný do určitého systému s určitou myšlenkou. Nemůžeš koupit top hráče a čekat, že ti to jako bude fungovat, pokud nepřemýšlíš nad tím, jak vlastně budeš hrát. Nejde koupit top hráče a potom si říct, tak nějak budeme hrát. A ono to nějak fungovat bude, protože jsou to top hráči. Ty prostě u, už musíš na tímhle přemýšlet. A naštěstí teď, jako, čím dál víc se tohle ukazuje, víc a víc a víc, že prostě ty fakt potřebuješ přemýšlet i nad tím, jak budeš hrát. Není to jenom o tom koupit top hráče a oni si prostě na sebe zvyknou. Hmm. Samozřejmě, když vemeš Robena a Riberyho, levý křídlo a pravý křídlo, tak ti je jasný, že spolu budou skvěle hrát, protože jsou to každý na jiném každý na jedné straně a budou hrát super oba dva, víš co. Ale když už bereš tak specifický hráče, jako je Werner nebo Havertz, tak tam už je to složitý a to, že jsou Němci, fakt jako neznamená, že spolu budou hrát skvěle. A další věc je ta, že jak, se si toho Robena a Ribéryho, ale jak by obidva byli prostě, dajme tomu, hráči, ktorí nevie dávať góly a máš tam ešte aj kteří ktorý nevie dávať góly, tak už máš problém. Hmm. To je zase ďalší point, no, samozrejme, hej, že netreba na to pozerať iba takto, ale ako vravíš, áno, tak to dáva zmysel, ale prostě pozerať no, to jasný. jako na celok, jako na celok to prostě pozerať treba. Yes, yes, a... yes, yes. jak yes. ti to prostě bude fungovat celý? Mm, no. A prostě ja fakt nevidím aktuálne fakt spôsob při uh, pri tomto hernom štýle, ktorý sa zatiaľ predvádza v Chelsea, že fakt je to pomalé, úplně bez, nekreativně, samozřejmě někdy to je fakt o psychike, možno o nějakých automatismů, že se to změnit může, hmm. ale vravím v aktuálnom rozpoložení a na základě toho, čo máme možnost sledovat každý týždeň, tak já ja nevidím uh, v Chelsea priestor, aby jsme na hrysku spolu pri fungujícím systému mohli vidět Zieša, Haverca, Wernera a Mounta. Týchto těchto A porušiče. No. To už tam. Týchto štyroch. Že to vždycky áno, povie si, Werner v náhrote, zjieš správa, alebo nejako, proste by si tam naskladal, keby chceš. Ale pri fungujícím systéme v aktuálnom rozpoložení to absolútne nevidím ako, ako reálnu možnosť. Potom si pověš, že Werner je top zakončovateľ, top útočník. Mount je mm. lempardov miláčik. Havert stal 80 mega a zjieš, že tvoj najlepší hráč. Koho posadíš? <laughs> jo, ja, no. Asi v, píči. Asi v prdeli. Ne, kámo, já bych nechtěl být Lampard. Ani hovno. Jako v tuhle situaci bych fakt nechtěl Ale pro mě on si to za fakt to může šťastí, no. Já ja nevím, či ten Havertz jako... prostě byl jeho nápad, ale v aktuální no to nevím, prostě, no. jako jsme robili jsme podcast v septembrí, povedali jsme Havertz, zbytočný luxus Chelsea, povedali jsme vynikající nákup, protože je to mladý, talentovaný futbalista, ale že zbytočný yes. luxus a teraz nie, že je to len zbytočný luxus, ale ono je to aj prostě, že hráč, který absolutně nevíš, kam ho máš dať. Yes. A to, a to by the way, tak to je tím, že jsme nesledovali Leverkusen pravidelně, takže my jsme jako neviděli úplně, jakým stylem hraje. Kdyby přišel do čeho z Dele Ale, tak to okamžitě kritizujeme. Ale my jsme jako neviděli úplně, že je to přesně Čekali jsme, že bude kreativnější. Čo? No určitě, jako já jsem čekal, že bude jednoznačně kreativnější. Mm. Ale on je právě... Já jsem se přikládal, že, to, je to prostě taky... Dele že, to, že to je prostě taký Miller. Že bude tam i tu přihrávku sebe. Uhum, ale co možno ještě má, že možno fakt je to, to tou ligou a tím prechodom, že možno to ještě je je, možno, je možno, to to yes, ukáže, je. jestli to schválně můžeme haverca aj otvorit v tomto, v tomto programe, ale uh, zatiaľ je to víc Dele Ali jako Tomik Miller. Kdyby to byl Tomik Miller, uhum. možno to není taký problém pre Chelsea. A hla, hlavně ono asi byl ten problém, že Leverkusen jako neměl pořádně útočníka. Uhum. No že on, on tam, tam prostě vystřeloval tam prostě na tu... Tú... Právě, no. Mm. Takže tam jako je víc takovýchhle věcí, které prostě musíš jakoby analyzovat. Proto občas se nám v podcastu stane, že já prostě nechci nějaký věci hodnotit, protože je na to potřeba nějaká jako hlubší jako analýza. Že? V minulé sezóně má právě 6,2xa, předtím rok 4,8 a předtím rok 4,0. Čiže 6,2 uh -huh. mal najviac a potom tomu vlastne aj odpovedalo, že mal 6 prihrávok, že nejako to dá sa povedať, že splnil, mm. ale gólov má stále prostě uh -huh. proste veľa, má tam 12, 17 gólov, že stále bol prostě gólovejší hráč. 6 no asistencií no asistenci no nie asisten. je zlé, ale keď si porovnáš, že Bruno má po polké sezóny z tej, dá sa povedať, z tej pozície, to, že sú štýlovo iní hráči, typovo, to je iná vec, majú inú rolu, ale prostě povieš si, že desiatka, keď to takto zaškatulkuješ, tak Bruno má už teraz mm. skoro dvakrát viac. Ako dal, no ako no dal, no dal on v Leverkusene za celú minulú sezónu. Hm. Tady a kolko dal Miller? A kolko dal Miller? Minulý rok. No jasně, tak Miller je úplný blast asistence, Tam ta kreativita prostě prostě nie je. tam. To bude pro mě pornatelné zdelaly v tom prime. Já si že ty asistenci bude, bude, mít lepší číslo. Že, mňa mňa ty a, měště, jako v že, ty, že ty mě někdy uh, vyjdou i z toho, že prostě je ti karta, je ti forma, uh, dáváš mm -hmm. góly, tak sem tam, tam něco sklepneš a prostě máš asistenci, ale podle mě, co týká nějakých no, vyslovene, že vytvorených šancí, že to stojí na tebe, to podle mě havers nikdy nemal. A no? ani asi nikdy nebude, to prostě jiný typ hráče. Tak... No. to nikdy, to nebude Ezil v Prime. P neverím tomu, fakt tomu neverím s tím máš jako typologicky jako různý hráče. No. Fakt tomu nevěřím. Akože 6 no. asistencí v Leverku a 12 gólů, před rok iba 3 asistenci a 17 gólů. Fakt to prostě to je, to je Dele Ali. To je vysloveně Dele Ali, který sebe možno má nějakou tu ještě přihrávočku, možná nám to ukáže, ale prostě Ezel hmm. v Prime to není. Není to ani Zieš, není to ani Bruno, není to ani Kevin a hraje to tento post. Špecifický futbalista, kterého musíš vědět, ako využít a musíš mať hlavne ošefenú zálohu, tým pádom za tebou, keď ho chceš hrávať, nemôžeš tam mať miláčika, mounta a tak ďalej a tak ďalej. No. A druhá věc je, že, no. druhá go, je to je to je, že Leverkusen jako si hrával, nemal útočníka, že tam byl například ten Folan, který uh -huh. ktorý sa rád stěhuje hlbšie do napríklad a práve Havertz uh -huh. mohl chodit do toho útoku, ale keď máš vpredu uh -huh. toho Abrahama, ktorý tam stojí na tom útoku, Havertz uh -huh. nemá ani priestor tým pádom, a respektive, možno tam stojí někde při tom, pri Abrahamovi vysoko, potom zase máš velkou dieru mezi tými zálohou a útokom a si v prdeli. Jo, jo, jo. Plus máš skřídla Wernera, že jo, který ti tam taky toho útoku? vlastně nemáš ani kreativitu skřídla. Vůbec. No, jako i spoustu problémů v té čelzí, který, který, jako jsou těžko jako řešitelný, ale všechno jako se dá, ale je to, je to velice jako těžko řešitelný, ale všemu předchází, jako no, podle mě nedostatečná analýza těch přestupů. Mm. Protože my, my, my teďka až reálně, hele tyhle věci, ale i my, my musíme ty vole začít dělat předem. Když uvidíme ty vole nějakého hráče, jako by, že někam jde za hodně peněz, tak se musíme dívat ty vole na tyhle věci, protože tohle už, po, já, kdyby, kdyby no, jsme věděli tyhle čísla v létě, že on měl třeba 173, mm. tak už bychom v létě řešili, že to byl problém. Mm. Jo, souhlasím. Uh, tým sa asi to nemáme dneska, dneska United, uh, máme tu jako, že Ajax, ale čítal som rozhovor práve s Bošom, to úplně odskočím od témy, ale vám tu sem trošku uh -huh. povedať, že uh, čítal som rozhovor s Bošom, ktorý kedy si trénoval Ajax, potom trénoval, vieme, že Dortmund, teraz trénuje Leverkusen a tam se sa ho pýtali práve na toho Haverca, na toho Zieša a práve na Van de Beka. No a uh, len k tomu Fandebekovi chcem povedať, že uh, Boš povedal, že dokáže zahrať uh -huh. šestku, ale povedal, že ta záloha musí být nějak kompakt, kompaktná a že ten priestor musí být velmi malý, že prostě ten tým musí brutálně presovat, aby ten yeah. Van mohl hrát Česku. Že ako náhle je to ihrisko velké, ne, nepresovalo by sa a podobně, že Van de nemůže hrať nemůže hrát Česku. Čiže to, to je taký pohled toho manažera, který fakt trénoval Fandebeka, de Beka, povedal, že uh -huh. vie si ho predstaviť na tej šestké, ale fakt, že Muselo by to být velmi specifické, možno by se tam muselo úplně jazdiť brutálně, že ja, by tam ja, hrál ja. tu šestku. Čiže to je taky taký úplně off topic, ale ako jsme se bavili o tých přestupů, že kde by mohl hrať ten fan že keď přestupovali, my jsme o tom bavili, tak bož dal taký názor hmm. a povedal, že sám nechápe, prečo ho vzali, keď tam mají Bruna na lepšiu desítku v celé Premier League. No jasně, no. No a hlavně kdo by ho vzal na desítku, abych nikdy v životě nechtěl fan na desítku. Hmm. To je jako pod, podobně jako nechci říct, že je to po podobný jak jako Havertz, protože jsou jako trochu jiný, jo, ale taky je to hráč, který ti toho nějak extra moc nevytvoří a už vůbec ne jako ne z takový pozice, jako, Užíte, jako co to, co dělá Bruno. Užíte, to prostě není vůbec ten typ hráče. Ale já si vím představit fan jako osmičku za nějakým hráčem. Taky, úplně v pohodě, protože on je fakt silově jako na tom velice dobře a i fyzicky. Víš, že on jako těko běhá ranec, jako na osmičce úplně toho. teraz, to. možná tam není úplně jako, že silová, jakože similarita, ale když se pozrieme na to, akým, akým hráčom je Gorecka. V uh -huh. druhá vlna, chodí na ty hlavičky, uh -huh. chodí do té 16, uh -huh. silový hráč, možno na loptě nie až uh -huh. tak geniálny. Fandebek, nevím, že mi podobný, ale tiež je to hráč, kterého musíš dát vedle nějaké kreativní šestky, alebo k osmičky, prostě ku Kimichovi uh -huh. a tam může hrát, no, Bude chodit hore dole, bude ti presovať de Fandebek je moderný záložník, prostě ktorý no, v modernom futbale Támu má Právě, jakože je pravda, že já prostě non jako zmiňuju Kovačiče, jo. Ale kámo, představ si jeho s Kovačičem a nad ním a Bruno. Mm -hmm. Souhlasím. Jako, Souhlasím. to, je jako hro, to by byla hrozná jízda. A hrozně běhavá, kámo, proti těmhle třem bys nechtěl běhat. To jsou motorový myši všichni Právě. tři. De je prostě brutální. To, jakýho má Vorgli, to je neskutečné. Právě, jakože pro bych, To bych, hele, to je jako jeden z... Kdybych mohl vidět tuhle zálohu, tak to bych jako velice nerád, ale obětoval i Pogbu. Mm -hmm kde bych mohl vidět tuhle zálohu, protože to je fakt sen, podle mě, jakýkoliv trenéra, mít takhle běhavou zálohu s takovýmhle workratem. Ještě když si uvědomíš, že máš na křídle třeba Rashforda s Greenwoodem, tak ty taky makají, jak mm. že? jo. A to je fakt ten tým, co chceš, který ti tam bude jezdit, který tam bude prostě bláznit, který oni se strhají kvůli prostě tomu. Já si fan prostě Beka, a jsou to i ty typy. já si Fandebeka vím představit fakt, na té osmičce, dáme tomu 4-3- alebo a aj takým štýlom, mm -hmm. ako hraje Liverpool, že tam možno nemají tých kreativních borcov, ale mají tam závodníkov, tak ľudia na tej najeofenzivnější pozici, že by mohol chodiť do tej 16, ky yes. behať tam, napadať, mne príde Funderbeck do takého futbalu úplne ideálnym, ideálnym typom. Fakt do toho Zalosím. Liverpoolu, kámo, brutálna jízda. Jo, tam by byl super, no. Tam byl super a měli by tam i hráči, který dokáže dát gol. Dokázali prostě, gol právě, oni čo oni právě nemají. A fan dokáže Paradoxně v Liverpoolu by byl jako, že jeden z nejlepších, pokud ne úplně nejlepší záležník. Jako Tyaga prostě... Ty je lepší samozřejmě fotbalista, ale typologicky jako úplně jiný hráč. Ty jako Anderson jako na tu pozici ty krávo. No, ty Anderson Fandebek, prostě posede se, taká mašina, nezastaví se tam nikto. Kámo, Henderson mm -hmm. na té běhavé osmičke, Van na té běhavé osmíčke s tím, že dokáže mm. gol a chodí do tej šestnáctky za nimi Tiago, jako který to tvorí. Prostě brutálna, brutálna záloha. Souhlasím, mm. mm. no. Tam je... Nějaké... No, jasný, no. Jako v United by byl problém toho, že tam potřebujou stejně ještě někoho na tu šestku. Protože nemůžeš mít Fandebeka a s McTominayem, No, A potom nemáš tu Když... kreativitu. Ale nemáš, no, nemáš to, tam to, tu rozhrávku, prostě nemá, nemáš koho. Potřebuješ pro mňa... mě. stejný Přesně, potřebuješ tam toho Kimicha opět, alebo někoho podobného, víš, vie přihrať a vě rozohrať. Jo. Jo, jo. kdo to dokáže právě rozehrát, Třeba ten Tiago by tam byl úplně boží v tom. Souhlasím. Pojď osmičku. No. Mm, šestku a jdeš ty. <laughs> Aha. Ken <to je> ta... <laughs> by mal do Realu Madrid. Od odchodu Cristiana Ronaldo roku 2018 mali Los Blancos problémy s pravidelným střílením gólov a tak neprekvapuje, že meno Harry Kane sa sem tam spájalo s Real Madrid. Tak vieme, že Courtois nahradil Ronalda, to je moja obľúbená hláška. Teraz sa na tuto tému vyjadril bývalý hráč Realu Madrid a Tottenhamu Jonathan Woodgate, ktorý jasne uviedol, aké kroky by mal jeho mladší krajan podniknúť. Ak vás osloví Real Madrid, musíte tam jednoducho ísť. Ak chce Harry Kane vyhráva trofeje a dostať sa na úroveň Messiho a Ronalda a ďalších podobných hráčov, to je jakože veľmi odvážne tvrdenie, potom musí přestupit do Realu Madrid. Nemyslím si, že vyhrá Premier League v heme. Ani túto sezónu, ani tu ďalšiu. K dosiahnutiu úrovne Liverpoolu a City ich čaká ešte dlhá cesta. A chce byť úspešný v Lige musí sa o to pokúsiť v Realu Madrid. Myslím si, že Kaneová hra sa za posledných rokov za posledných pár rokov zlepšila. Je to skvelý zakončovateľ a v této sezóně sa mu darí aj asistovať. Je to úžasný hráč. Pre mňa je najlepším útočníkom v Premier League. Kane je aj v porovnaní s Aguerom Wardim vždy číslo 1. Kane v této sezóne Premier League 16 zápasov, 10 gólov a 11 asistencií a vlastne 16 krát nastúpil aj v základnej zostave, čo len počiarkuje to, že je to kľúčový hráč Spurs v této sezóně yeah, se mu darí som... asistovat, to by som si jej overil, protože yes. mně to přijde, že on asistuje stále, ne? Jo, kámo, taky úplně to je první, co jsem chtěl říct, vole, že Woodgate letos zjistil, že Kane umí asistovat, ty vole, víš vždycky tyhle, ty vole, to. Ako tuto se jako, jako, má brutálně, jakože jako, má největší asistencí, samozřejmě, ale... No jasně, jasně, ale on, asi, má asistence každý rok, kámo, se na jeho čísla, a on každý rok přihrává na goly, to je prostě, to je zase Woodgate, ty vole, objevila. Ale jako nemáš to až tak vela, minimálně v Premier League, možná celkovo bude mít více, ale v Premier League to. no, tak, tak Podívej se. No tak podívej se schválně, kolik, kolik má v těch posledních sezónách, ale jako ve všech soutěžích, mm -hmm. jo? Podle mě tam bude mít jako okolo 10. Já si těž právě myslím, že okolo 10 v všech soutěžích bude mít určitě. Jako samozřejmě, no. teraz má 11, hej, to tolik jako v Premier League v životě nedal, ani tak... dokopy možno, ale on no, dokopy dál, ale má tu taky, že 4, 5, 4, 2, 2 a podobně, hmm. ale celkově právě mi mně že Kane dává těch asistencí poměrně dost. Podívej se schválně, no, jestli, jestli, tam máš právě čísla jako za, za celou sezónu, víš, jestli tam máš. ale letos každopádně má víc asistencí než gólů, jo? takže je to vidět a samozřejmě jako o tom všichni mluví. Ale Kane byl vždycky, vždycky ten typ útočníka, který se stáhl uh, a díky němu právě byl Ale tak dobrý, protože Ale právě chodil do těch prostorů místo něj. Že jo? Mm -hmm, souhlasím. A on byl vždycky ten útočník, který kombinoval, který ho si spojoval s tím, že je skvělý i na míči. Že to není jenom prostě gólostroj, ale že je výborný na míči. Mm, ale možná ty asistenci nemal až tolko, že fakt, že... OK, to si pozrieme. Uh, minulý rok byl zraněný. No nemá veľa tých asistencií. A kolik tam dneska má čísla? Má tam v Premier League ty vole. A ve všech soutěžích tam je nedá jenom Premier League. No mám, ale nemá jich veľa. Fakt, je nemá jich veľa, to, to jsem teraz překvapený. 16, 17 okay. má 7, ale žádnou v jiné soutěži. 17, 18 má 2, 5 tu máš, no nemá mm. veľa, tak to t... akože fakt má Woodgate pravdu, nás teraz posadil. Mm, že asistencí mm, asistencií mm, nemá okay. veľa, ale my sme to možno tak brali, že je vynikajúci na lopte. Yes, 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 yes. A podobně, že čaká som väčšie čísla po Ale ako poviem to takto, že ma neprekvapuje, že má tejto sezóne 11. Asi takto by som to povedal, vůbec. že vůbec ma to neprekvapuje, že to prostě niečo ječo od toho Keina, že tie asistencie bude mať, mm, pretože mm, je to komplexný okay. útočník. Doslova fakt tam nevidíš. No ťažko hľadať u Keina prostě nejakú slabú stránku. Rychlost. Můžeme povedať? Určitě. První věc, co si vybavím u Kina, je jako je, podle mě jeho jediná slabená je rychlost, jinak nic. Rychlost a zranění. Mhm. Mm rychlost určitě teda ano. Zranění to je jako, že je to minusko, ale to zazněje jako, že nějaká stránka, co týká herna, jako jo. No to ne, ale tak prostě, jako je to součást toho, že jo. Prostě třeba u, u tyaga taky přemýšlíš, že ho koupíš kvůli zranění, víš Mhm. Mm je to součást toho hráče. Čiže to bychom, rychle bychom asi mohli podat, ale jinak prostě hráč, který ho prostě chceš. No ty krávo, prosím, prosím. Dej tomu ten červený dres a pásku. No ten pásku nemusí dostat, ale ne, už máme Magnuminea no, s páskou, ale. No ty krávo, právě to. Mm, čo týká toho reálu, za mě ano. Tak jako jasně, Kejna všude ano. <laughs> ne, Neexistuje jediný tým, tým, na světě, kde bych řekl, že Kejny ne, tak je Bayern Mnichov. to <laughs> je jediný tým na světě, kde bych řekl u Kejna ne. Ale v žádným jiném bych neřekl ne. Ale ten mi podle mě ještě ale... možno, uh, možná by mi dal tolko golu jako leva, hmm. ale zase Kejny v té je lepší jako leva. To jo, ale spíš jako, že bych ho tam nenahrazoval. No jasně, jako, že nedává to zmysl, ale že mohlo by to být zajímavé i v Bayerně, že jako, možná rád bych to viděl, že jako uh, ako by dával goly tam, kolko by jich dal, či by se přiblížil právě no, k tomu Levovi. A že jako, Podle mě by se k němu přiblížil určitě, já si tiež to by, myslím, bylo by já si myslím, myslím že by se k němu velmi přiblížil a ako by se mu darilo právě v těch asistenciách. Protože tam, hmm. tam, by nemal iba Sonnyho, tam by mal Gnabryho, Komana a Saného. To je trojka, kterou mm -hmm. chceš asistovat. Čiže tam by to mohlo byť dosť zaujímavé tiež, ale samozřejmě jako neuvažujem o tom, že jako nemáš dôvod nahradzovať Lewandowského. No jasně. Ale chcel by som ho tam vidieť. Čo týka Reálu, dajte tie prachy. Aké otázka, koľko má Kane? 28? Eee, no on bude mať asi. Kane... No nebude to úplný, No v lete má 28 už. Kámo, on musí z tohoto tvojeného odísť. A chce vyhrať trofej, musí. On nemá v kariéře ani jednu. Fakt nevyhral to... nič. Teraz se mu ponukní Carabao Cup proti City, ale prostě keď sa na tu kariéru, že Kane má potenciál být možno koľko dal už gólov v Premier League? 153. Má ještě dajme tomu 4 minimálně 4 produktívne roky před sebou. No, to může být dalších 80 gólov, kludně. Mm -hmm. Bude mít 230 gólov v Premier League. Nevím, kolko dal Shearer, mm. ale je to minimálně hráč, který ho může akože, atakovať. Že byť, dajme tomu, v prvej trojke najlepších strelcov v Premier League a Schiller vyhrál aspoň raz ten titul. S Blackburnom paradoxně, ale aspoň, aspoň jeden vyhrál. A kdyby taký hráč mal skončit kariéru možno s jedným Carabao kapom, alebo s FA kapom, tak by to bylo velmi smutné, podle mě. Ako samozřejmě obrovská ale... postava Prespur, všetko skončíš ako úplný král. Já nevrámí, že ne. Jako no obrovská no, legenda jestli. celej Premier League. Be možno... Ale pořád je to jenom Tottenham, že jo? Stále to, On by to musel ne... vyhrát něco s Anglií, kdyby vyhrál Například. s Anglií Evropu nebo svět, tak to by byla velká věc. Tak si pověš, OK, že nevyhrál v Premier League nebo něco, že byl by to možná yeah. jeden z nejlepších hráčů, který nevyhrál nikdy Premier League. Uh, uh -huh. Doslova se to nebojím povedat. i když vím, že kam každému pípně možno Gerard, ale nebal bych se ho ke kdyby takto pokračoval uh -huh. jeho kariéra ani před Gerardem, vůbec Taky ne. Také ne. Ale to by mu tak mohlo pomoct, ale prostě vyhrá anglickou mistrocou světa. Nevyhrá. Nevyhrá. Já bych byl velice rád, že jo, ale a mají prostě tu generaci silnou, takže to není tak, jak v minulých letech, že bych tomu vůbec nevěřil. Já nevazil. tomu nevěřím, aj tak. A, ale nejsou hlavní favoriti. Ale já bych jim hodně fandil. To fakt. Pokud by Ako nebyli s je... má ve finále, tak. Jako já jim ja faním tiež, ale. <laughs> ne, to na mě, ale ja im neverím já jim nevěřím nikdy. Jako já jim stále faním, že teraz by to mohlo být, ale jim vůbec nevěřím. A vždy, když vypadnu, ale... povím, tak já ja jsem to věděl, že vypadnu. <laughs> No, jasně, no, jakože... Taky jako úplně neřeknu, ne, nevsadil, takhle, nevsadil bych si na ně. No, asi tak. <laughs> to, to asi jako ne, ale, ale určitě bych uh, budu jako fandit, no. Ellen má 260. Druhý je Rooney, má 208. Potom je Andy Cole, potom je Aguero, 180. Ken je už teraz 9. Kolik má 153. teďka Kane Kámo, on podle mě překonat toho Shearera. 110 potřebuje na Shearera. Já, já si myslím, že pokud zůstane v Premier League celou kariéru, tak Shearera překoná. Pokud odejde z Premier League, tak ne. Fú, kámo, myslíš, že ho překoná? On, Onky nebyl zraněn, dokázal dát 25 gólů, 30. Právě. Protože on teda posledné dva dva roků jemu... trošku ztratil. On má 17 za 18, hmm. roci, to je aj tak dost. Ale kdyby nebyl no, jestli... zraněný, tak by měl možnou 25. 25. Právě, právě. Jako jemu stačí 5 sezon s 20 gólama. A to nepočítám tu letošní. Víš, že, nebo když no. takhle dojede letošní sezónu, prostě letos, aby dal ještě 10 gólů a potom jemu stačí 5 sezon s 20 gólama. A to je to do 33, je... to je dost náročné. No jako je, no. Ale má z 20 a počítám, že on jich dá více jak 20 v nějakých sezónách. No právě, že tam jsi trošku mohl nadběhnout. Právě, právě. A já věřím, že potom, když už bude mít třeba 240, tak už to doklepej, kdyby to měl doklepa ve VZMu. Tři <laughs> roky. Prostě už to tam... <laughs> Jo, jakože už to tam prostě nějak doklepit. A hlavně 33 není nějak starý věk na jeho herní styl. To je právě to, že on není založený na rychlosti, kámo. Vem si, a i kdyby byl, kámo, Vem si, Aubově je prostě 33 a furt tam jezdí. A Vordy? No, úplně tak úplně to, to je prostě, ale jako... Kámo, ten kluk je ještě, podle mě, rychlejší každým rokom. <laughs> <laughs> jako je... Reklama na Red Bull, Ale bylo, to je neskutočné, no. vážně mi si podal, že Vordy už půjde dole. Yes, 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 Ká... to nikdo, kámo, nečekal, vůbec nikdo tohle nečekal, Není jeden jediný člověk tohle nemohl očekávat. A ten Kane, či Kane, ten... Schválně, koliko má za těch pár rokov, co tu je v té premiéry, je 6 rokov je v premiéry, možno? Asi jo, no. 2014 byl asi prvýkrát, ne, keď postupili. Myslím, že asi jo, asi Kámo, 114 gólov má. No kámo, no vidíš to, on, on je prostě magor. On je prostě magor, ten Vordy. Jako... Kámo, on Kolik má, pekonal... má desátý nejlepší hráč v Premier League? Nebo nejlepší střelec? 10 Desiatý Michael Owen 150. Ty pičo, já jenom věřím tomu, že Wardy... Ne. trochu. Myslíš, že ne? 36. Že se nedostane do top desítky? 36 gólov. Kámo, teraz dá ještě, 10, dáme tomu. No. A bude mu chýbat ještě 26. Ty vole. Kámo, dva roky ještě potáhne. Kámo, já, já reálně věřím, že se dostane před ovna. Vordy. Kámo, Ka... tam nemáš žádný náznak toho, že by mu to mělo přestat střílet. No, lenže by to nebyl nějaký dramatický pokles. No jasně, to samozřejmě by mohlo A samozřejmě dajít, stále takový, že prostě... iba v Lestry v úvozovkách, ukazujem do kamery. No, tam právě, tam bude, tam bude hodně záležet, koho oni koupí, že jo, když tam... Aby tam měl, aby prostě neodešel Medizon, Tileman, všichni tyhle kreativní hráči, no. Hmm. Kámo má víc golů jako Lukaku v Premier například to jako Lukaku jako nemal nějak dlouho Premier League, ale má více gólů, si, že taky, já nevím, že Drogba, kámo Drogba má 104, Wardy má teraz víc. No jasně. Kámo víc. Viac... A tak Drogba, ale kámo Drogba byl hodně, hodně hypovaný. No, Fakt jako hodně. On, on měl dobrý, jako on dával prostě goly v důležitých zápasech, tak, hlavně tak, Drogba. Tak, tak. A poved, a povedla se mu tam, myslím, že jedna sezona byla fakt jako brutální komplet. Ale, a on nebyl i nejlepším střelcem, tak... ani raz, ne? Premier League, ale byl Baras. Myslím, že jednou jo, právě v té nejlepší sezóně mám takový pocit, že jo, ale třeba Rooney nebyl nikdy v životě nejlepší střelec Premier League. Kam mm. má více golov, jako taky borci, jako, já ja nevím, Ian Wright, uh, Peter Grau, mm. co celou sezónu kariéru boli jako že v Premier League, dá se povedat, že mm. fakt dlhé roky. Mm. Uh, Fanny Stelroy, okej, okay, to ten nebol, ale ten má brutální gólové ty sezóny, hej. Fanny Stelroy, mm. Sol tu je ty vole a podobný borci, že fakt on mm prekonal veľké na ten Vordy. Fakt, že tu veľa, kámo, TV, Cristiano Ronaldo a podobných. Fernando hmm. Torres, kámo. Hmm, píču, Torres? Kámo, Torres má jako 80... mla fanoušci si Torresa nebudou pamatovat, ale Torres Liverpoolu byl zvířat. To Chápeš, má 85, Vordy už ho prekonal. No ty, asi, ja. Wordy je mašina. <laughs> Nevím, jak jsme se k němu dostali od Harryho O'Kane k Vordymu, ale to prostě zvěra. <laughs> yes, yes, yes. Vordy do top 10. Yeah, let's go. Pojď rekordní posilu no. jak Ajaxu. So. dneska jdem extrémně dlouho, ale to vůbec nevadí, jakože food. je to fajn, je to samé. Aha, food. to už tolko? Právě, že jdem hodinu a půl a jsme v půlce, ty No, hodně to rozpitváváme. Jo, no, no, si povídáme, <laughs> jsme si dlouho nepovídali, ty <laughs> Dobrý, jedu sedmičku. Vezdem po roce a půl opouští Sebastian Haller. 26-letý útočník, jenž se neprosadil podle představ, přestoupil do Ajaxu, kterému se upsal do roku 2025. Haller je odchovancem Auxere, výrazně však na sebe upozornil až po přesun do Utrechtu, za který během dvou a půl roku nastřílel 40 gólů a řekl si o nabídku Frankfurtu. Také v německém klubu se reprezentant pobřeží slonoviny zařadil k oporám, povedla se mu hlavně sezóna 18-19, ve které střelil 15 gólů, přidal 9 asistencí, navíc i pomohl k postupu do semifinále Evropské ligy, kde pětkrát skóroval. Před 18 měsíci nakonec za 50 milionů euro přestoupil do West Hamu, tam ale vysoká očekávání nenaplnil, trápení prodlužovat nebude, když za méně než polovinu odchází do Ajaxu. Pro nizozemský velkoklub se za 22,5 milionů eur jedná o nejdražší posilu v historii klubu. Co bych k tomu jakoby řekl, tak první věc je, že borec ti dá 15 gólů a ty ho koupí za 50 mega. Tam už máš jako první takový ten svítivý červený maják. Mm. V momentě, kdy se bavíme o útočníkovi, který sice dal 9 asistencí, ale bylo, on není nějak jako extra kreativní. On prostě ve podle mě jako skoro žádný asistence nemá. To prostě, to, že má, 9, to, že má člověk 9 asistencí, nebo útočník 9 asistencí, neznamená, že je kreativní automaticky. Prostě, dejme tomu, Kane byl kreativní, přestože měl 5 asistencí, ale my jsme o něm vždycky říkali, že je kreativní protože prostě dokázal pro ten tým něco vytvořit. Haller, ten ti tam nic nevytvoří, ale v momentě, kdy hrál ve dvojici s Jovičem, tak to jsou právě ty sklepnutý míče. Mhm. Mm máš? Sklepnutý míč, gol a tak dále. Takže tímhle způsobem jako ty góly, ty nazbíral. asistence, sorry. A co se týče jenom toho přestupu, tak pro Ajax nejdražší přestup v historii klubu Hallerovi je vlastně 6 a 20, což už je pro Ajax docela dost. Ale Mám k tomu dva pointy, kterými už jsme jako řešili mimo stream, nebo jsme se o tom myslím psali nebo bavili. Tak jedna věc je, že Haller, když byl v Utrechtu, tak já teďka přesně nevím, kdo trénuje Ajax, ale ten trenér, který ho trénoval v Utrechtu, kde měl vlastně tu nejlepší sezónu nebo nejlepší období své kariéry, tak ten trenér, který ho trénoval v Utrechtu, tak teďka trénuje i Ajax. Což je asi jeden z hlavních důvodů, proč po něm Ajax šel. Protože prostě už se s tím trenérem znají a tak dále. Ví, co od něj můžou očekávat, ví, jakým způsobem budou hrát a co Haller potřebuje prostě dostávat míče do poslední třetiny hřiště. Dejte mu míč do vápna a on ty goly dávat bude. Vajaxe Já bych řekl, že on ty dává. Ten hák je tam pořád? No. OK, OK, OK. Jo, ty vole vidíš, jsem mi úplně zapomněl. Jak nejsou v lize mistrů, ty vole. No, uh, takže ten hák ho trénoval uh, i v tom útrachtu předtím. A, a to byl asi jeden jako by, z těch hlavních důvodů, proč on ho chtěl zná ho a tak dále. A druhá věc, nebo druhý podle mě point je tadyč. Protože ten prakticky taky v premiérích se neprosadil v Southamptonu, přišel do Ajaxu v pokročilém věku, ale je úplný král. Nevím, jak se mu teda daří letos, ale vím, že ty dvě předchozí sezony měl úplně boží, ale jakože měl fakt nejlepší čísla úplně jako ze všech hráčů v celé Evropě. Plus minus, že byl fakt v top pěti těch nejlepších hráčů, co se týče čísel. Takže, takže, možná i tohle je taková ukázka jako pro Ajax, že některý ty hráči to, že se neprosadí jinde, tak nemusí znamenat, že se jako neprosadí tady. A já si myslím, že v kombinaci s kreativním tadyčem by to mohla být hodně velká paráda. A já Jovičovi třeba hodně věřím v tom Ajaxu. A já, já fakt věřím tomu, že tam ty goly dávat. Důle. A já len dodám, že úplně tím třetím důvodem, který je těž důležitý, je ten, že Ajax prostě nemá útočníka. Huntelár, který má už 37 rokov, po sezóně končí kariéru. potom tam už vlastně ostává iba mladučky Lasina Traore, který má 19, 19 rokov a jiný útočník tam prakticky ani nie je. Hele, a nebyl v Ajaxu ještě nějaký týpek, takový mladej, šikovný, myslím, že byl z Norska, nebo ze Švédska? Nebo Kasper Dolberg? Nebo možná... Yes, ten je yes, yes, ten, ten, no, ten, ten je v NIS. Aspoň tam byl naposledy, možná přes ne, takže... leto, o... nevěřím, že přestupil, myslím, že ostal v tom níz. Kasper Dolberg, jo, mm. stále je v NIS, 23 rokov, čiže on je... V... A dává tam goly? O... Netuším vůbec, podle mě ne. Protože to si pátu, že on byl hodně hypovaný v tom. On, on byl brutálně hypovaný, když mal 18-19, ale hmm, hmm. v této sezóně má 10, 10 zápasů 3 góly. Hmm. A v minulé sezóne, myslím, že ani minulá sezóna, nebyla nějaká gólová v jeho podaní. Hmm, hmm, hmm. A nemal tam on nějaký průsret, ten Kasper Dol Dolberg, že někomu hodinky ukradl? <laughs> Alebo nechal, to jemu ukradli hodinky? <laughs> Já nevím, nevím, kdo, kdo, komu hrát hodinky, kdo komu krát hodinky, nevím. Že to to samý vlastně ale... Nevím, jako je to možný, já to jenom nevím, jakože, ale je to klidně možný. V minulé sezóně 23 zápasů, 11 gólů. Jako mě není to úplný průser hmm. ale... Ale čekal si, že to bude druhý Haaland. Prostě, hmm. a jak tam prostě nemá, tam fakt ten mladý Lasina Traore, 19-ročný borec, který aktuálně teda zraněný, ten není na dlho, ale nevím, kolko dává gólů, ale inutečně tam nie je. A keď se pozřete yeah. na tu mm, strategii Ajaxu, tak oni sice stále vychovávají mladé talenty, víme, že odišel De Ligt, a že odišel De Jong, Van de Beek a tak, Dest a podobně, ale prostě mm. minimální, už do tej ofenzívy se snaží kupovat takých starších hráčov, kteří se možná v těch top týmech nepresadí, vidíte například uh, stěhali si kdysi Blinda, Jo, prostě šikovný, mm -hmm. jakože šikovný, jako inteligentný futbalista, samozrejme malý nedostatky, ale kvalitný hráč, na ktorého sa vieš, dá sa povedať spoľahnúť. Máš tam potom hráčů, yes. hráčov, ako pamätám si, že koho ešte vzťahali, Quincy Promesa, Davyho Klasena si vzťahli a podobne takýchto borcov. Mm. A že títo hráči ich možno, máš tam nejakých mladých hráčov, talentovaných, ale když to doplníš od tých hráčů, ktorí v tom týme budú 4-5 rokov a dokážu ich ťahať, ale naviac nemajú a sami to už vedia, tak práve to je podľa mňa mm -hmm. cesta toho Ajaxu byť ten League majstru a být tam konkurencie schopný. Že nielen vychovávať tých hráčov a stále predávať, pretože vieme, že Ajax pred tromi rokmi oni mali takú tú sériu, že x rokov neboli ani v skupinovej fáze Ligy majstrov. A táto, a to taká zmena filozofie, dá sa povedať možno, že fakt, že privedú tam tých 26-27 ročných hráčov, ktorí na tu holandskou ligu sú veľmi kvalitní, do toho zapracujú práve tých mladíkov, a v podstate stále predávajú za dobré prachy, stále se držia toho, že dokážu vychovať tých mladých futbalistov, dávajú im priestor, ale máš tam takéto kvalitné jadro. Práve tých tadičov, práve tých, ja neviem, blindov, Hallerov, promesov, zjež nebol tiež mladý futbalista a podobne. Čiže to sa mi mm -hmm. páči na tom Ajaxe, že ano, aj vychovávajú, ale že trošičku už aj nakupujú a že sa snažia aspoň byť pravidelne tým účastníkom v, tej, v, tom 8 finále Ligy majstrov napríklad, alebo v štvrtfinále. To sa mi že fakt páči na tom Ajaxe, že už nejdu iba vysloveně tou cestou, že 23 a von z týmu, vieš. Mm, -hmm, mm -hmm. ja, so Možno to robili sice so si. aj dávnejšie, ale že im to práve toto obdobie nevychádzalo, ale teraz im to vychádza. Prostě uh -huh, tadyč uh -huh. výborný nákup. Haller tam, Haller bude dávat goly v tom akce. já ja nevěřím tomu, že by nedával goly. Také, také tomu věřím. Uh -huh. Tak jo, zničená kariéra. Hráč, čil, hráč Chelsea. To je moje. No, počkejte, sorry, sorry, Kámo, ten borec tam bol stále. No poď. Ty vole. to je moja hvězda Fifi, ale 2012 možno. <laughs> Loan Army je populárna prezývka v Anglicku pre tzv. armádu hráčov, ktorí jsou vysielaní na hostování. V tomto ponímaní je Chelsea super veľmocou, protože pretože taký masívny počet hráčov, které londýnský celok rozdáva každú sezónu na pôžičku, nemá zďaleka ani žiaden iný klub. Rekord v počte, počte hostování drží Brazilčan, který by sa mal v najbližších dňoch odpútať z kliatby svojej nedobrovolné aktivity. Chelsea s ním totiž plánuje rozviazať kontrakt brazilský krídelník Lukas Piacon. Kámo, on tam je stále. Prestupoval v januári 2012 z rezervy São Paulo do Chelsea za 7,5 milióna eur. Brazilčan putoval najprv do týmu do 18 rokov, neskôr ho k družstvu do 23 rokov. V oboch týmoch odohral dohromady 19 zápasov, potom ho konečne presunuli do A týmu, lenže tam toho veľa neodohral. Dokopy hrál piacom 3 zápasy za Chelsea, dva v líkovom pohári proti United a Wolves raz naskočil aj do duelu Premier League, konkrétně do zápasu proti Aston Ville. ale nemal zlou bilanciu, v spomínaných troch zápasoch si pripísal na svoje konto dve asistencie, avšak potom přišli na rad hostovania. Malaga, Vitesse, Frankfurt, Reading, Fulham, Kievo Verona a napokon portugalské Rio Ave, v ktorom mal pôsobiť Piacon až do leta 21, lenže portugalský klub už s ním nepočíta a v januári, v januari vlastne ukončil hosťovanie. Brazilský Smolár má zmluvu na Stanford Bridge až do roku 2022. <laughs> no vedenie klubu to zjavne nezaujíma, keďže v priebehu tohto mesiaca by sa z neho mal stať volný hráč. Kámo. No, dlouho. Ale mě to úplně nepřekvapuje. Ono je tohle, ta strategie Chelsea, která mě osobně se jako docela líbí, nebo přijde mi jako dobrá. Samozřejmě jsou hráči, se kterými už to přeženou, ale potom máš tam spoustu hráčů, jako nějak, jak nevím, jak se jmenalo, ten Borec, co odcházel asi, myslím, že letos v létě, nebo minulý leto do Atalanty, Pašalič? asi za 20 mega. Asi jo, je to možné, že to bylo, nevím teďka, kdo to, to byl. No a, a, víš, a takovýchhle hráčů je spoustu, no ty hráči, oni, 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 oni O, ani o nich nevíme, ale oni občas odjedou za 6-8 milionů a tak dále. A Chelsea díky tomu jako získává jako super, super finance na přestupy. Olejna, který hraje teda vo Fulheme, jak se nemýlím, hostoval myslím v Toríně, no, on to napadne, Paša Líč, No těch hráčů, raču, je fakt jako spoustu právě. Takže ono spou, jako často je za tohle Chelsea kritizovaná, ale mně osobně se jako tenhle přístup líbí. Kámo, tě, by ne, se, to páči, tě by se to možno páčit to možno páčí. Ale jakou no. máš kariéru, když jsi Lukas Piacu a každý rok jsi v jinom týme. týme? Já ja bych osobně už na to tlačil, kámo. Nepředstavím se 23. chcem stabilní zmluvu a stabilné mužstvo. A ne každý rok jít do jiného štátu, do jiné ligy, být tam rok iba no. na hostování, nemáš za nemáš istotu toho, že budeš hrát. Stále jsi podle mě v nejistotě, ono... v tlaku, v strese. Určitě, ale ono to je o tom, že to je právě na něm. On kdyby se v nějakém z těch klubů prosadil, tak už tam zůstane. A myslím, že... Jenomže on se nikdy neprosadil. A myslím, že ten tým je dobré, celkom dobrý. Malaga, Vitesse, Frankfurt, to zní dobře. Jo, dobré. Prá, právě, že, jakože zní to dobře, ale víš, on kdyby se v tom týmu prosadil, tak právě ten cíl, cílčost je takovej, že prosaď se v tom týmu, ať tě ten tým koupí. Ako já chápem, ale že byť on, Však. tak už skašlem na to. Jo, ale evidentně, jakože on prostě tu smlouvu jako několikrát musel prodloužit, minimálně jedno. No určitě. Protože on už tam možná i, i dvakrát třeba když má až do roku 22, kámo. Typu. Mě mě zajímalo, že jaké už... Že dostal ty peníze. peněze? No prostě, jakože podle mě ta smlouva jakože nebyla nějak jako astronomická, že jo, ale... Ale na to, že vlastně si jako nikdy pořádně nehrál, tak asi jako dobrá, že jo? Jenomže oni vždycky počítají v Chelsea s tím, že ten hráč jako půjde nahoru, že se zvedne a tak dále. Víš, a potom ho právě prodají, jako to bylo s tím Pašaličem. Pozrám si právě, ty ještě, je už ta, stále byla 26 rokov mimochodom. Hmm. No a vo Fulhame mal 5 plus 4, 5 plus 4. Bol tam jakože teda dvě sezóny v tom Fulhame, čiže tam se trošku zdržal. Uh -huh. Aj v tom Rio Ave je vlastně 2 roky. Minulý rok mal 2 plus 2 iba. Predtým uh -huh. bol v, reading, v Readingu. Tam mal 3 plus 2, tiež v Championship. V Bundesliga mal 2 plus 2. Kámo, ale například v tom Vitesse sa brutálne jakože presadil. Uh -huh. Tam mal 11 plus 8. Co je na krídělníka hodně top. A to je možná i ten důvod, že on prostě byl v Malaze, pak šel do Vitesse, což je hodně dolů, a tam měl brutální sezónu a šel zpátky nahoru do Frankfurtu. Mm -hmm. A tam se zase neuchtíl a už to išlo s ním dole vodou. Mm -hmm. Ale zjevně mu to Holandsko sedlo, jakože 11 plus 8 za 29 zápasů na levé krídlo, alebo možná. No právě, a toto jako klidně může být cesta pro nějaký holandský klub, jako. No, ale o té je to tragédie, hej. Tam prakticky no, jestli... nic nemá. A do té Malagy 12-13, to je teda rok asi, kdy oni vytvorili ten projekt, ne Malaga? Raz byli taky ambiciozní, že vzali Nistelroja a vzali tam takých těch mladých hráčů. Je to možný, no? nejsem si jistý, ale pamatuju si to období, nevím jestli s tom byl i piacon, nevím. Ne, možná ano, každopádně jako já ja byť on, jako on to zjavně riskol po tom Vitesse, že idem vyššie, možná mohol ostatně tej Holandské ligě. Jo, ale tak kámo, neuděláš to, máš prostě tehdy v tom byte se měl kolik? 22, 23 let, víš? A řekni mi, že měl, měl no. brutální sezónu, no možná i míně, a řekneš si, měl jsem brutální sezónu a nechci prostě v Holandsku. Prostě teď už se nám to lehce hodnotí, když dalších pět let byl v prdeli, že jo? No jasné. Vlastně. No dobře, takže on měl možná 19 let, když to počítám teďka, jak byl v tom jak byl v tom Holandsku, víš? Tak jako to si ti řekne jednoduše. 13, 14, 13, 14, ale... má taky 20, 21? no míní, no 20 asi, mm. no. Takže si vem jako, že, prostě jasně, že chceš víš, prostě je ti 20, máš ambice, chceš se dostat prostě mm. víš, nechceš. Je to pravda. Prostě hrát v Holandsku, to není nikoho cíl hrát v Holandsku, nikdo nechce skončit kariéru v Holandsku. Mm. Ale potom jakože brutální prepad, že zvláštně, že potom šel, volil tu championship místo právě. To, víš co, tohle už je za mě právě nedostatečná práce nebo nedostatečná Hmm. Jako takhle, to, že se neprosejou v Portugalsku, je pro mě překvapení. Ale za mě ty kluby třeba Championship, jako Cardiff, Freding a tak dále, Tak já bych takhle technického hráče tam v životě nechtěl Jasne. být agentem, tak bych ho tam nikdy v životě nedal. Prostě to je tak, že podle mě i ty agenti potřebují mít nějaký fotbalový know-how. Nejenom domluvání těch smluv, ale za mě třeba fotbalový agent by měl být buď jako vysoce vyspělej. Což si myslím, že když už něco takového děláš, tak když radši udělat sportovního ředitele někam. Takže to prakticky podle mě žádný jako jedle agent není. Ale když už jsi agent a vyděláváš fakt jako brutální peníze na těch přestupech, tak bys podle mě měl mít vedle sebe člověka, který jakože rozumí fotbalu, rozumí nějakým způsobem, jak ten hráč by se tam mohl uchytit. A potom je před každým přestupem, by ten agent měl udělat analýzu toho hráče, jestli se tam vůbec typologicky hodí. Protože já čím dál víc se ta, co se bavím a potkávám i takhle s hráčema jakoby z České ligy, co měli třeba jako nabídku od někud jiný, víš, jako ze zahraničí nebo něco podobného, tak vůbec nesetkal jsem se s jedním jediným člověkem, který by se mnou řešil, jakým stylem ten tým hraje. To prostě bylo, jaký ten tým je, jak ten tým je velký, jaký má ten tým ambice, jestli mu dají šanci a kolik dostane peněz. Mm. Je to tak. Ale víš, jakože tím stylem, že jaká je vůbec šance, že se tam prosedím, nebo jak typologicky sedím do toho, co oni hrajou, to vůbec neexistuje. Fakt jsem se nesetkal s jiným, a co jsem se bavil, jako už to bude jako určitě... Ne, ne úplně v desítkách, ale ve vyšších jednotkách, s kým, s kým jsem takhle jakoby řešil jako off-camera ty věci, tak vůbec jako z, nikdo nic takového. A agent vůbec, to vůbec jakože, že. Uh, prostě ten. a i, Nebo takhle, já to jenom srovnám chápu, že cílem agenta není udělat hráči kariéru, ale vydělat. Hmm vydělat peníze. Jenomže přece nejlepší je vždycky win-win, že uděláš tomu hráči kariéru a díky tomu i vyděláš. Jenomže nesmí jít o ten krátkodobý výdělek. No. Víš, nesmí jít o ten krátkodobý výdělek, ale o ten dlouhodobý a dostat se fakt dostat toho hráče radši, někam až třeba do té Premier League nebo někam do Španělska nebo do nějaký takovýhle vyšší ligy než ho prostě střílet za první větší nabídku, kde budeš mít hezký procenta z prodeje a to je jako samozřejmě velký problém, protože agent, ta, ta, nevím, takových agentů je podle mě jako hrozně málo a, a, a nebo oni možná i chtějí, jenom na to nemají to know-how, jenom nemají to know-how jako vědět nebo zjistit, jakým stylem ten tým hraje a možná na tím vůbec takhle nepřemýšlej. Podle mě vůbec. Víš, že oni to ani třeba nemyslí jako špatně, že by třeba i chtěli, jenom nad tím prostě takhle nepřemýšlí vůbec. Pro no, mě oni si povedli, že ty vole se tě bárny, hraje Premier League, asi věky na čo narážám, tak tam jdeš. No jasně. Místo toho, aby si s nimi nepredložil kontrakt, rozvězal, alebo nepredložil zmluvu, byl volný hráč a šel robit druhého útočníka do Brightonu, kde se možno typologicky mm -hmm. 5 krát viacej hodíš, vidíš, že tam prostě útočníka nemají, že je tam mladý Konoli, je tam mladý Zakiri, je tam prostě uh, Mopej, ktorý ok teraz pár golů dal, uh -huh. je tam ďalej impotentný trossard. Hrajú na dvoch útočníků, dá sa povedať, 3 5 2 uh -huh. často alebo 3-4, ale ok yeah. hrajú 3 5 2 najmä tomu častejšie, yes, máš tam dve fleky, fakt ani jeden prostě v dlhodobom horizonte nedáva góly. Ty vole, tak hledám taky tým. Kámo, ne, ne, nerozumím tomu. Já, já, já fakt ty vole, j, j, jako, s, naražíš, určitě jako na Matěji. No jasně. Já jsem se s ním jako nikdy osobně nebavil. Ale fakt tohle bude určitě téma, se kterým jako mě zajímá odpověď jeho na to. A to se ho stoprocentně jako na to zeptám, až budu mít nějak příležitost. Protože mě by hrozně. Já to jako nemyslím špatně, mě by prostě jenom zajímalo, jaký byl ten cíl, jestli ten cíl byl, hele, Řekl jsem, víš, že řekl agentovi, že chtěl prostě vydělat co nejvíc peněz, a Barney dalo nejlepší nabídku. Tak OK, tak v tom případě prostě splníš ten svůj cíl, protože chceš vydělávat. Ale jestli to bylo s nějakou jako třeba ambicí, že by tam chtěl jako do budoucna hrát, že by třeba čekal, že ty hráči jsou starší a že on pak dostane šanci, nebo proč třeba jakoby právě kámo to Barney já věřím tomu, že Vidra by fakt střílel goly v Barney a tomu fakt věřím s tím herním stylem, který mají. V bárny? A on by tam šel zadarmo. Uh, v Brightonu, tak. sorry. V Brightonu myslím. No jasné, určitě že ano, kámo. Víš, jakože tohle a mě by zajímalo, já bych se fakt nejradši sedl jak s Matějem, tak s agentem, který jakoby, řešil tenhle přestup, nebo celkově, jak se nad tím, jakoby, jak se na tím přemýšlelo. A hrozně by mě zajímaly ty myšlenkové pochody proč se dospělo k tomu, že se podepíše nová smlouva v Barley? To, to by mě fakt jako extrémně moc zajímalo. A klidně bych to ani nechtěl dělat na kameru, protože já, chci, já, já to nechci dělat jako proto, abych tady ven řekl, že tohle takhle. To mě moc nezajímá. Mě zajímá fakt ten jako real shit, real shit nad tím přemýšlení. off kamera klidně. Klidně i věc, co se jako nebude dávat ven. Víš, jak to myslím? Souhlasím. Jakože vážně. Ale to mě brutálně zajímalo fakt. Tak je no. Prostě. Protože do toho do bych jako rád viděl, co vlastně stojí za těma rozhodnutím. A jestli je to fakt tak primitivní, jak my to vidíme, že nad tím prostě takhle nepřemýšlejí. A nebo jestli je zatím třeba něco víc, co my nevidíme, což klidně jako může být, já se tomu vůbec nevráním. Jenom tam jako nic takového prostě nevidím a přijde mi to hrozně, hrozně jako nedomyšlený, hrozně nepromyšlený, hrozně jakože prostě víš, jak z pohledu nějakého fotbalového fanouška, který vidí úplně jenom za oponou a vůbec jako nepřemýšlí koncepce, taktika, nic vůbec. Jako ako co já tak, roz, tak pozerám, tak on mu asi končila zmluva v tomto roku 2021 a on si jako by predložil o ten další rok, že pod, mm -hmm. pozerám, že 2020 bylo podpísaný nový kontrakt do roku 2022. Mm. Čiže myslím si, že hmm. mu končila zmluva. Právě to mohl být ten priestor. Ty vole, idem preč. No, mu smlouvu práva. no mu a končila mu zmluvu právě. A predložil vlastně o jeden rok. Tak povím si, OK, chlapi, idem fakt, skúsi, idem do Championship, idem, idem do Německa, idem tam, idem tam, idem tam, idem do Brightonu. Ale on by ani nemusel do Championship, protože v Premier League jsou ty kluby, který kámo hrajou, hrajou. Jako, no, že... on už dva roky kámo, on to... už dva roky kámo nedal gol poriadně, chápeš ma? No, no jasně, jo, jo, chápu, chápu. On, on na minulý rok 19 zápasov Premier League odhrál 800 minut kámo. No jasně. Ale kdyby to byl hráč, typologický, jako je Dwight McNeil, že hraješ na tom ľavom krídle asi extrémně kreatívny, mm. tak poviem si, mm. OK, tak možno budem hrať na tom pravom krídle a budem mm -hmm. druhý Dwight McNeil. ale oni tam hrají jedného yes. McNeila, potom tam hrajú troch prostě drevorubáčů, dá sa povedať. A mm. oni toho druhého krídelníka nějakého ani nemajú, čiže a máte. A hlavne Presne to je ďalšia vec. A není nejaký kreatívny, čiže ani tam priestor. Vyslovene tvoj priestor je hrať za útočníkom toho druhého alebo toho útočníka hroťáka hlavného. A prostě mm -hmm. vidíme teraz, Barnes a Wood nedávají góly a Vidra nehraje. Ale protože prostě typologicky tam vůbec nesejí toho fotbalu, který oni chtějí hrát. To je prostě, to je jak kdyby Barcelona koupila Petra Krauče. Přesně. Je to úplný opak. To je jak stejně jako kdyby Stoke koupilo Agera. Kam úplně. Ok. Aguero by tam góly dával, ale kdyby mu to nakopávali na hlavu tak jich tam určitě nedá 30. No to je tak jako kdyby Abomey nedává góly, protože mu to dávají na hlavu. No jasně. Úplně jako ten případ, takže to je právě... No. Kámo, keď, si, ne, ne. keď si útočník typu, já ja nevím, že si možno futbalový, ale vieš prostě, že vieš hrát to hlavou, dajme tomu Calvert lewin který je celkom futbalový, mm -hmm. je možno nízký, mm -hmm. ale vydávat góly hlavou, pověš si OK. Nebo Morata. Nebo Morata, pověš si OK. Že to ještě celkom dává zmysel. Ale keď si máte mm -hmm. Matej Vidra, aký zmysel pre teba má i s tvojím 1,80, nie si silový typ, nie si proste žiadny Barnes, Mitrovič, Andy Carroll, Peter Crouch, nie si proste taký rád, ísť do Barny, kde dlhé roky trénuje Sean dlhé roky. Zbaviť sa jeho mm -hmm. filozofie bude extrémně náročné. On vlastne ani neprejavuje tužbu ísť z toho týmu preč. Barny neprejavuje tužbu uh, ísť Inou cestou. Přišel nový majitel mm. teraz minulý týždeň, minulý týždeň, vyjadril podporu Dajšovi. tam sa nič meniť nebude, je to americký manažer, mm. čiže majitel jemu půjde uh, hlavně o peniaze. Vůbec, vůbec, tam sa nič nebude meniť v roky. Tam podle mě, ani když Barny zostúpi, tak podle mě je velká mm. šance, že Sean Dajš ostane v bárny. Mm -hmm. Alebo půjde trénovat no, Newcastle. No jasně. Tam jiné no. cesty nie je a prostě prodlžit zmluvu s nimi jako... jako ono to ani z jedné strany nedává Abs smysl, na jednu stranu vůbec nedává smysl proč ho koupili. To by mě taky jako hrozně zajímalo, protože oni mají úplně jasnou filozofii. A proč potom brali vidru za relativně jako velký peníze? Kámo 12 milionů stal vidra to jakože je prostě ranec, že jo, to je fakt ranec, jako 12 milionů. My se tady bavíme o jiných částkách, ale to Kámo, prostě je tady 12... kluby jako Chelsea a tak dále, ale 12 milionů pro Barnley je raketa. To je jako kdyby, to je jak 80 pro Chelsea prostě. To je jak když Chelsea kopla haverce. Já souhlasím. Kámo, ale si ber, je... že ten borec dal v derby v sezóně 17-18 21 gólů v 40 zápasoch. Krásné čísla. I když do Premier League když do Premier League na to za těch 12 milionů odohral tam 13 zápasov ale ne, že byl zraněný, on byl na lavičke kámo on tu má prvé 5 zápasy že nastupil raz na hrote, na hrote potom jako second striker potom už išiel z lavičky potom tu má 2 zápasy na lavičke second striker, 3 zápasy na lavičke jeden zápas z lavičky 8 zápasů po sebe na lavičke a podobně čiže on reálně yeah. ani nějakou šancu protože 4 zápasy po sebe, z těch pět zápasů po sebe, z toho dvakrát v základě, není šance. Jeho... Počkej, ale on, on, on když tam přestoupil, tak prvních pět zápasů hrál jako základ, ne, jo? on tam přestoupil, prvé tři zápasy bol že not in the squad, čiže možno ještě nebyl hráčem uh, toho, jo. toho uh, Barley, alebo možno ještě nehrál, že něco má nějaké zranění, alebo něco. Potom uh -huh. vlastně přišla sezóna, uh, proti United hrál 6 minut, z lavičky. Proti Wolves jo. 34 minut z lavičky proti Bormusu v základe 60 minut dal aj gol, striedal. Potom ďalší zápas proti Cardiffu, 72 minut striedal dole. Potom přišel zápas s Huddersfieldom, odohral už iba minutu a potom dva zápasy na lavičke, 72 minut, dva zápas tri, tri zápasy na lavičke, 7 minut, dva zápasy na lavičke, 13 minut, potom 9 alebo 10 zápasů na lavičke, 7 minut, zápas na lavičke, 4 minuty, 1 minuta, 4 zápasy na lavičke a tak ďalej kámo. Čiže on stal 12 mega, to je brutálna čiastka, to je jeden možno aj z najväčších nákupov Barney za posledné roky. protože Barney absolutně absolútne neinvestuje. Absolutně neinvestuje, on stal 12 mega a on se baví o tom, že on ani reálnu šancu nedostal. Kámo, 800 minut odohráš, alebo koľko potom, ani ne 800, čo ťa kúpi za 12 melka? co se jeden z nej, nejdražších, nejdražších, nákupů za poslední pět let. to vůbec nedává smysl. Kámo, J. Rodriguez stal 10. Hej, pojď, prechádzam si nákupy. OK, no. Ben Gibson stal 16. To je taky největší no. nákup. Chris Wood stal 16, ale Vidru by sme za posledné roky dali možno do top 5 alebo top no, 6 nákupů. No, určitě, ale jak dlouho to je, ten Gibson a Wood, kdy je nakoupili, kámo? Ne, Wood je 17-18. Mm -hmm. A ten Gibson prestupoval vlastně 18-19. Mm -hmm. Jo. No a je tam ještě někdo, kdo, je, kdo byl dražší jak Vidra? Že tam máme zatím jenom dva hráče. Mm, Gibson, Vidra stal 2-2. Uh, Wood, byl dražší jako Cork, nějaký Wells, Jonathan Walters, jdeme ďalej. Robbie Brady stal 5. Co všechno hráči, co tam hrají? Robí Braddy stal 15. Hmm, ten Jeff Hendrix stal 11, Defur stal 8. Kámo, to jsou všechno hráči základ. Jeff Hendrix a tak dále, jsou hráči v tom hru základu, že jo. Tak Hendrix už je v tom v Newcastle, ne? No, tak nevím, ale hrál tam v, v základě. Kámo, Tarkovsky stál nehrá. 4. Fakt, za posledních 5 rokov je asi čtvrtý nejdražší prestup. Třetí, ne? Ještě je tu And... Ne, čtvrtý, sorry, jo. jo. Brej, brej, ješte, sorry. A Andre Gray stál přibližně rovnako, tam nějaká 100 000 je rozdělíba. No, za posledních pět roků, Čtvrtý, let, čtvrtý nejdražší. No a když jdeme dále do historie, tak zjistíme, že to vlastně je jedno z nejdražších nákupů za celou historii Barny. Mm, mm, mm. Tak oni už pak byli v druhé jako prostě, no, takže prostě, je top 5 nejdražší nákup v historii Barny. Čiže blbost, co se týká Barny, že vůbec takého hráče kupují za tak extrémně velké prachy, to je prostě úplně mm. na vrub dajča. Druhá věc, co oni no. očekávali, když o je to známe už x rokov. Hmm. Já nerozumím. Možná, že jim slíbil nějakou změnu filozofie, ale to měl -no, je podle mě určitě ne. Alebo to, že byli no. v tom čase v Evropské lize? Hmm, to je možný, jakože rozšíření toho kádru. Kámo, -no, za 12 milionů rozšířit kádr? <laughs> jako, no si představit ty lepší jako možnosti rozšíření kádru. Nevím, no, jakože, nevím, za, za mě je to hrozná škoda, protože Matí fakt dával brutální golu v té druhé lize a já jsem mu fakt hodně věřil v té premiéry. Fakt jsem mu tam věřil a reálně furt jako ještě může, že jo. Pokud by šel podle mě pokud by dal ještě jednu sezonu v druhé lize. Zase by tam pálil. A potom šel do nějakého ale rozumnýho týmu, právě někoho, kdo hraje fotbal, ne prostě do těchhle typických anglických týmů, On prostě aby se nestalo, že teďka půjde do druhé ligy, dá tam zase 20 gólů a pak půjde do Newcastle a bude to úplně stejný. Mm -hmm. Nebo do do West Hamu, kde taky jako prostě žádný gól nedá. No, tak oni vtedy boli v té evropské lize, ale oni se nedostali právě ani do skupiny, oni vypadli z Olympie, jako som. Tam Mátěj nastoupil hmm. do jedného zápasu, dal jeden gól a potom vlastně vypadli. No ale aj tak, kámo. Hmm. Ale víš, co kámo mě. Takhle, jenom jedna věc, co nechci, aby jsme mu nekřivdili, tak nevím, jestli tam náhodou nebyla automatická opce, kterou Barley nevyužilo, protože je to jenom roční prodloužení. To je jako věc, kterou musíme zmínit. Samozřejmě, samozřejmě, je to a možné. To, to jako je možný že to klidně prodloužilo jako bárne automatickou opci, jo? to je zase, aby jsme mu nekřivdili. Ale v momentě, kdy to fakt jako prodloužil sám, vám... čemu se mi fakt nechce kámo věřit, já tomu nevěřím prostě. To to není možný, aby to prodloužil sám. Už to, že tam šel za mě, bylo jako, že úplná blbost, úplná volovina. Ale to, že to jako ještě prodloužili, je úplná šíl. To to není možný. Podle mě to musela být automatická opce. Tu je napísané 25. november, že Burnley extend J. Rodriguez and Matěj Vidra kontrakt. A je to je vyjadreně no. právě Matěja. No. čkaj, uh... Čekaj, tu je, roz... to je právě ten J. Rodriguez, J... It's really good for my family to be settled and not to know we will be here for another year. To povedal Vidra vlastně. Ty krávo, no tak to mě poser to fakt prodloužil, ty vole tak jako ta, to je podle mě jenom jedna, jedna jediná cesta, jde mu jenom o prachy prostě, víš co, že, že fakt jako jedin, jediný co to, tak prostě asi tam má hezký peníze v tom Barley a to je asi jako jediný důvod, no, ale kámo tři roky nebude hrát fotbal pořádně, že jo myslím, že signal contract extension tak nevím, či to je opcia, alebo nevím, nevím co to je, ale tak v momentě, kdy tam jako řekl, že jako chtěl vlastně zůstat že? Mm. Řekl, že tam chce zůstat, že je to dobrý pro jeho rodinu, že Nevím. kámo, <laughs> ne, se na mě. To jsou fakt věci, kterým nechápem. To jo. Ty vole, musíme ho dostat do toho, do podcastu, no, Já mu napíšu na Instagramu. Mě fakt extrémně, mě to, jasně v podcastu z něho já asi moc nedostanem, že to nebude moc víc veřejně, ale tohle by mě fakt jako zajímalo. No. tak se aspoň něco dozvíme o Šonovi šo šo Dajčovi. No jasně, no. To, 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 fakt, ale nejradši bych chtěl právě, protože kdyby tam byl sám, tak by toho nemohl moc říct, ale kdyby tam byl i s agentem, tak už by to potom bylo zajímavější, protože ten agent ví, co může si dovolit jako říct, víš co. Ale bojba jeho agenta. Nebo jenom toho agenta klidně. To, najdeme no. kontakt, už ho aj mám. Jak se jmenuje ten agent? ale patří pod nějakou chovanec agenci, alebo nějak tak, ale když to rozklikneme, tak to už budeme vědět. OK. Či tam bychom se podle mě dostať věděli. To je fakt zajímavé, Chovanec teda. sa volá agent, no ta skupina sa volá že Chovanec Sport No, a ten agent? Ond, Ondrej Chovanec, píše, že tam je tam iba sám, tak to vím, možno tam má nějakých pod seba. na transfer je iba jeden a má vlastně aj Daridu Brabca a Lukáš Hejda Hušbauer Pudil, Magera to jsou taky asi už méně známí futbalisti, ale z těch najznámejších no, no. je tam Darida a právě Matej Vidra Hm, hmm, hmm. No zvláštní, určitě jako tak, hele, určitě se mu a určitě takhle jako nějakýho agenta bych tam jako určitě chtěl. A vlastně, koho jsem chtěl kontaktovat z těch agentů, to jsi mi teďka připomněl, tak Ta ty vole, jak se kurva jmenoval, já ho, mám, já ho mám na Whatsappu, počkej, on právě dělá agenta, jak myslím, že i Nedvědovi. Počkej, já to jenom v rychlosti, jo, Jirka Miller, Jiří Miller tak to ten mi i odsouhlasil ten podcast, ale já jsem mu pak zapomněl napsat. A už je to třeba tři měsíce, čtyři. <laughs> on, mi řekl, že jsem, on mi řekl, že mu mám za měsíc, a jsem se zapomněl. No tak já se mu ozvu a s ním bych, ty, ty, agenty, ty vole, fakt bych do podcastu chtěl a, a, chtěl bych se s ním jako tímhle způsobem o tom prostě pobavit. No. Kámo, určitě. Lebo nechápem, aký člověk může, možno chápem, možno budem chápat, když jim dáme hovor, že možno to fakt pochopím, ale mm, nehněvajte se na mě, ale... To je něco jako, já ja si to úplně tak představuji, že teraz jste prostě kreativní futbalista, fakt viete hrať futbal a vás agent vás dotrepe do Newcastle. Hmm. Napríklad, kde proste například, kde prostě už i Miguel Almiron proste musí bránit a absolutně nedokáže robiť to, čo dokáže on San Maximan, to Toiste no a podobně. Ako dobre, keď si fakt bojovná osmička a chceš ísť do Premier League ty vole, OK, chod do Newcastle, OK, možno nič nevyhráš, možná katastrofálny futbal, ale pasuješ tam, aspoň to, jo, jo. že tam pasuješ, že povieš si OK, oni tak fakt hrajú, budeš tam, nemám s tým problém, choď. Sice podľa mňa bojovná osmička si nájde priestor aj v inom týme, ale povieš si OK, alebo souček pod moje som. OK, vieš, to prostě jo. bude sedieť. Prostě on tě mm, využije, mm, on si mm. vás zrobí top hráča. To, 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 stejný coufal, úplně to stejný. Jo. Bojovný prostě hráč, který úplně ví, že tam prostě bude sedět. Prostě dělat. bude tam seget a máš potenciál, když si bojovný, jít i do lepšího týmu, lebo jsou i týmy, které yes. hrají bojovných hráčů. Ale ako náhle mm -hmm. si dáme tomu extrémně kreativní, alebo něco, tak nemůžeš jít do týmu, který hraje fotbal, jako se v Anglicku v roku 2002. Absolutně, co tam budeš robiť? Čo tam budeš robiť? Prostě už McNeil to, že je v barni úplný extrém. Ale pověď si, že ok, tak aspoň jedného, je to odchovanec a jedného kreativného musia mať. Ale i ten se tam ať půjde, proč, má rozum. No jasně, že ono. no. Určitě. Ale zase u něj je to trošku rozdíl, protože oni fakt na něj hrajou a oni tahají všechny akce přes něj. Oni to buď nakopnou a nebude akce přes něj, tam nic jiného neexistuje. No jasně, no on aspoň, on ale, se aspoň ale... robí to meno? Jo, jo, ale přes ní fakt jako u ní to chápu, protože přes ní fakt jde jako třeba 60% akcí, byly 40 je dlouhý nákup. No jasné, ale přesto že si kreativní na desítka. Šel by si do Barny, no to, no to, to, je právě ten problém. Jako desítka už je něco jako jinýho, ale, ale, ale ten Dwight tak tam jako tomu jako rozumím, proč tam furt je, protože on furt jako může prostě tam využít ten svůj Ale povím si, že Dwight odchází, ty si nějaký podobný hráč jeho schopnosti a si, OK, že je tam šance, že ten McNeil odchází, po případě možno, hmm. že to chceš změnit, že bude hrát McNeil na a ty na právo, že s dvoma kreativními, povím si, OK. Hmm taká, tak, to už by nehrál. To by už asi nehrál. Jo, ale povie si, že McNeil odchádza, povie si, áno, je tam to miesto, že minimálne dostane šancu prvej zápasy a že keď sa osvedčí, že môžeš byť tá, ten McNeil ich, že môžeš tvoriť, očakávať futbal, že budeš musieť nakopávať bla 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 bla, ale je tam šance, že budeš mm hráť. -hmm. hrať. Ak si teda taký hráč, ktorý sa pohybuje v krídelných priestoroch a je kreatívny. Keď si prostě McNeil, yes. Pověd si, je tam ta šanca, on, mm -hmm. on odchádza. Kámo, ale keď desiatka alebo taký útočník ako Vidra, alebo ja neviem, predstav si, že by si napríklad Duda do Bandly. To je úplně ideální, úplně rovnaký prípad. Predstav si Dudu v Barney. Yes. Abo Hamštíka v Barney. A potom... Mm -hmm. Ako? Prečo? To absolutně nedáva zmysl. No, zmysel. jsem s tím, no je to tak, no, je to tak. No, Pojďme no, další téma. Ale určitě, určitě ty agenty, jakoby kontaktujeme nějaký agenty, a chtěl bych nějaký podcasty jakoby s těmi agentami, že to by mohlo být fakt zajímavý. Jako, reálně nebránil jsem samozřejmě ani podcastům jako s fotbalistama, ale ono se tam jako nic moc extra nerozvíš. Souhlasím tam jakože moc jako nových informací od nich nedostaneš, ale od těch agentů to už by z našeho pohledu mohlo být jako mnohem, mnohem zajímavější. No. Devítka. Mourinho. Premier League nás nesmí trestat dalšími odloženými zápasy. V prvním týmu Aston Villa vypukla nákaza koronavirem. 10 hráčů bylo pozitivně testováno na covid. O víkendu nastoupili v FA Cupu proti Liverpoolu mladíci z akademie a nyní vyloučeno, že následný ligový duel proti Tottenhamu bude odložen. Spurs už takovou situaci zažili nedávno proti Fulhamu. Londýnské derby bylo odloženo proto, že u Fulhamu došlo k výraznému zvýšení počtu nakažených. Mělo by se hrát v dubnu, i kvůli tomu, že v případném volném termínu bude hrát Tottenham finále Carabao Cupu proti Manchesteru City. Teďka už citace Murína: Nemůžeme se dostat do nemožné situace. Odložit tři zápasy už by bylo opravdu nemožné. Nastal okamžik, kdy premiéry ukáže své postavení a bude činit rozhodnutí. Klub jako jsme my každý den zkouší všechno, aby byl připraven hrát. Dodržujeme pravidla, které máme ve svých rukou. Nemůžeme být potrestáni. Pokud nebudeme hrát proti Aston budou odloženy už tři zápasy a to bude nemožné. Po sezóně bude euro, které začíná 11. června. Samozřejmě, že se, že se neodloží. Věřím, že je nemožné klubu odložit tři zápasy, zvláště když daný klub hraje ještě evropské poháry. Pro tým v Evropské lize je odložení tří zápasů zcela nemožné. To je jediné, co na to mohu říct, řeknu Líno. A prostě jako co s tím mají zase na druhou stranu dělat, co se týče jako tam, jsou jenom dvě varianty, prostě buď se ty zápasy budou odkládat a nebo budou hrát s hráčima, který budou zdraví, což často jako můžou být třeba hráči z akademie, je tam nějaký, je tam prostě i šance toho, že by tam mohl hrát někdo nakažený, potom nakaží i ty hráči toho Tottenhamu, nevím no. Je to tak a najhoršie na tom vec je tá, že potom ako sa může cekyť Mourinho si je predstav, že príde ten o, o, zápas, ktorý sa bude mať hrať a stane si to isté vlastne to ten a ako potom zareaguje mm. Vej? Pojďte, teraz to musíte ho dohrať, vieš? A povedať no, ty vole, my jsme to mali hrať už v januári a vtedy si to odložíte, teraz to neodložíte? A potom, no, ja chápeš, a potom kedy sa bude dohrávať ta liga, akože v auguste? <laughs> mm. To... Jo, chápu. Jako no. také... jako, a ty bys, ty bys byl za to, aby se to prostě neodkládalo a když ja, nemají hráči, aby ja, hráli ja prostě Já ja právě toho. že na to nemám nějaký názor, lebo na druhé straně já ja osobně jsem se těž jako mužstvo cílka taky, že dotknutý, že uh, já vím, že ty mužstva dodržují nějaké opatření, ale prostě korona je prostě výduch, to se šíří prostě zvlášť mm, teraz okay. v zime ešte viacej asi, a prostě môže sa stať, ved prostě tí, tí, tí hráči sú v kontakte nielen medzi sebou, ale prostě máš tam x trénerov, x personálom v akadémii, v tréningovom centre, prostě a tam sa je veľká šanca, môžeš dodržiavať pre mňa, hoci čo, stále tam šanca. Veď přijdeš do nějakého tréninkového centra, len keď si spomenieš na ten dokument v Sunderlande, to bol Sunderland v 3. lige, ako tam bolo personálu okolo nich. Tu máš to jedného je, kitmena, je... druhého tu máš toho, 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 teraz každý, je domov, každý chodí do roboty, extrémně velká, jakože okay. prostě extrémně velká ľudí. Čiže z, to, z tohto pohledu cikli jsem se taky ukryvděný, že kdyby teraz ty vole, že no, čo mám robit, jakože fakt já so 17 ročnými, ty vole, já ja prehrám 4 zápasy, Aston Villa útočí na Ligu majstrov a, a, a prehráš. Na druhou stranu, okay, já ja souhlasím, okay. Mourinho tiež by bol radši, kdyby to už mali za sebou a mohl by sa sústrediť potom v tej pozdější fáze možno na tu Evropskou ligu, že povie si OK, ako vypustil z United, ligu nehráme, hráme iba Evropskou ligu, pretože cez sa dostaneme do Ligy majstrov. A tak to bude opět ještě ten program viac nahustěný, už sám bude mať veľa zápasov, má tam Karavaoka, bude mať FA Cup, bude mať Evropskou ligu, bla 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 a do toho ešte jeden zápas mu tam namontujú, ktorý sa má už v januári. To je, to mm, tiež mm, nie je těž mm. riešení, ale povedz si mi, co je šťastné řešení v této době. Mm, no jasně, právě žádný. No keby, keby, to mali odohrať, tak těž by se mi to nepáčilo být Aston Villa. že prostě musíš tam mít sborcány, kteří na to vůbec nemají a jdeš si po debakel. Mm, mm, mm. Je to tak, pojď <coughs> Tréner holandské reprezentácie Ronald de Boer začína byť znepokojený situáciou v prípade Donnyho van de Beeka. 23-ročný futbalista dorazil do United v lete za Ajaxu Amsterdam, ale zakaz sa naplno nedokázal presadiť do zostavy. Donny zasiah do 20 súťažných zápasov, v ktorých zaznamenal jeden gól. V Premier League ale odohral iba 249 minut. To, je, to sú, to sú dve celé záp, dva celé zápasy a nejaké, a nejaké 60 70 minút. Uh, manažer sa zamýšľa nad jeho využitím v týme Ole Gunara Solšera, keďže zostave sa objavuje len sporadicky. V poslednom pohárovém zápase Carabao Cupu proti City zasiahol Donny len do záverečných minút zápasu, aj to za nepříznivého stavu 2-0, kde už nemal veľa priestoru na ukázanie svojich schopností. Ja len doplním, že Donny hral vlastne celý zápas v FA proti Watfordu. To tu ešte nemáme. Čiže okay. uh, manažer holandské repre rozpráva. Euro prichádza a Donny tam nepochybne bude, ch bude chcieť být. Možno by bolo dobré, keby s klubom diskutoval o tom, čo s ním chcú urobiť, aké majú s ním plány. Ak sa pohľad na jeho hrací čas v United nezlepší, možno bude musieť žiadať o hostovanie, alebo dokonca predaj. Samozrejme, že to s ním nevyzerá vôbec dobre, ale jeho výkony na reprezentačných zrazoch môžu všetko zmeniť. Tiež neviem, čo sa deje v zákulisí jeho klubu, ale hádám ho v tejto sezóne ešte využiju, aby bol pripravený, uviedol The Boer. Čo týka Donnyho, ja som dával aj na svůj Instagram storku, že vlastně bol ten nejvíc nahustěný program boli Vianoce, hrali sme 4-5 zápasov Donny odohral nějakých 20 minut Hela stále ta istá zůstává v zálohe, že prostě Fred, McTominay, Pogba se tam nejako rotovali mezi sebou. Donny absolutně nenaskočil do zápasu. Teraz dostal minutky v FKP, mal tam priemerný zápas, už samozřejmě sa kritizoval, že uh, ako se s takými výkonami hrať. Na druhou stranu, keď nehráte pol roka futbal, čo od vás můžete očakávať? Akože čo môžeš očakávať toho Donnyho? Čo tam bude teraz robiť kolobežky a dávať akože goly? Nechápem tomu ani tomuto pohľadu. Uh, to ako je Donny nevyužívaný je úplne, že tam je to škandál proste nemôže 40 milionového hráča takto doslova týrať uh, na, tej, na tej lavičke. Nehneľajte sa na mňa, keby chodil z lavičky pravidelne a každý druhý zápas nastúpil v základe, povím si OK, aspoň dostáva priestor. Ale ako sa on vlastne zohrával s tou Premier League? OK, okay yeah. on možno trénuje s tými borcami, dajme tomu, učí sa možno nejaké, nejaké veci alebo niečo, snaží sa zvyknúť si, ale ako si zvykneš na Premier League, keď nehraješ ani každý druhý zápas? Věc schválně si pozřího minutáž v Premier League v posledních 5 zápasoch. Totálně nahuštěný program, já ja vám to schválně prečítam A koľko odohral Donny a poveď ty tu svoju myšlinku. No mně šlo jenom o to, že jednak je co odehrál. Už takhle toho odehrál extrémně málo, ale ještě to co odehrál, tak minimálně polovinu toho bylo na křídle. No z těch 249 minut, co odohral, já si dovolím tvrdit, že na křídle je, já nevím, polovica. Minimálně, minimálně stopade prostě. To je jakože úplně jako šílený, no, takže nevím, to, to je prostě, ale to, to je to, co řešíme jako furt, tam už nic jako novýho k tomu neřekneme, no. Je to tak, já jenom pečím tu minutáž, že prostě United hrálo v průběhu od 12.12. 12. do 1.1. 1. hrali 1, 2, 3, 4, 5, 6 zápasov. takže to je za 18 dní odhali 6 zápasov. To je každý 3 dní zápas v průměru, ano? Dony, 12. na lavičke, celý zápas. 17. proti Sheffieldu, 10 minut, proti Leeds 19 minut, opět z lavičky, proti Leicesteru 26. lavička, 29. lavička, 1. první lavička. Ani nenaskočil. Čiže on zo 6 zápasů, ktoré sa hrali medzi sviatkami, rata od toho 12., odohral 29 minut v Premier League. V tom najviac na programe tam, kde prostě potrebuješ rotovať, kde potrebuješ hrať, on neodohral ani zápas a seděl vždy iba na lavičke. Nehnevajte sa na mě, on odohral jeden zápas v základe proti Southamptonu, celý. Jinak nič. To sa môžeme baviť, že potrebuješ hrať, potrebuješ niečo, ale ako si ten borec zvyká na premiely, kde tam má 249 minut. 40 milionový nákup. Keby to bol prvý náhradník, že hráme Diamant a strieda sa uh, McTominay, Fred, Pogba, Donny na tých 4 hráči na tých troch postoch, povie si OK, povie si OK, Hraje, dajme tomu, z troch zápasov odohra 200 minút. Že hraje dvakrát v raz, dajme tomu, strieda. Príklad, mm. povie si OK. že takto si povie, že získava skúsenosti z tej Premier League, ale 249 zápasov? Minút. Minút? <laughs> Zápas. Minút. Čo, ako čo on, ako si on zvyká na Premier League, akože, čo to je toto za nákup, čo je toto za nákup, Pol roka doslova má prejebaného v United, doslova. Jo, já jsem tady z toho třeba úplně hotovej, ty vole. Akože, toto já jsem, ty vole, Funderbag byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem na začátku vždycky vybouchl na a já jsem vždycky viděl, jak ho zajebal na křídlo, já jsem vždycky měl hrozný nervy z toho. Teď už z toho nemám nervy, už jsem z toho jen smutnej. Mm -hmm. Asi tak. Jako... Jako, no, prostře... Ako on reálne bude hráč do Evropské ligy, protože v Lige Majestru dá se povedať, že nastupoval celkom jakože dosť, a tu je vyslovene borec na pohár, ktorý vôbec nehráje Premier League, ale pritom Tam hraje Lingard, vole pohár <laughs> Ale pritom <laughs> Ale pritom, akože Čo tomu hráčovi chýba? Akože nič, by kto je behavý no. hráč ktorý by kľudne mu, pre mňa, Fandebeck je ten hráč ktorý kdy dokáže odohrať Kluď na 3 zápasy za týden. Jo. Fyzicky Uplně na tom vynikajúco. Právě. To není hráč, kterého musíš opatrovat. No. Právě, no. právě, právě. Není to prostě ti Asi to... tak. Ah, ne, pojď k Klop promluvil o podpisu stopera. Když Liverpool dlouhodobě přišel o Virgila Fandyka a Joé Gómeze, pro mnohé se zdál být jasným řešením příchod nové posily na tento post. Navíc se zranil i Joel Matip, který teď bojuje s časem proto, aby byl k dispozici pro nadcházející ligový zápas s Manchester United. Výborně absenci Virgila Van Dijk a Joa Gomeze vyplňuje defenzivní záložní Fabinho, kromě něj má klub k dispozici už jen mladíky William se s Philipsem. Fanoušci Reds vyzývají, aby se klub krizovou pozici pokusil vyřešit v přestupovém okně. Trenér Klopp ale svým výrokem fanoušky moc nepotěšil. Důvodem má být finanční nestabilita uprostřed koronavirové pandemie. V dobrých časech si každý myslí, že naši majitelé jsou velice štědří. Ale v těch horších pak zase, že nic nepustí. Možná proto, že jsou z jiné země, ale tak to není. Zajímají se o tento klub i o jeho úspěch. Vidí ty stejné potřebné věci jako já. I u hráčů, i u zaměstnanců. Není to tak, že bych jim řekl: Jo, a jen tak mimochodem bych byl rád za středního obránce, a oni odpoví: Fakt? Proč? Je to zřejmé, je to na stole, pracujeme na tom. Je to ale celá ta situace a navíc leden, což není, zrovna přes, což není zrovna snadné přestupové okno. Je to okno, ve kterém si ostatní kluby říkají: Ne, máme dost peněz na přežití, takže naše cílové hráče nyní nemusíme řešit. Jsem fanoušek fotbalu, ale ale nejsem tak zaměstnán. Mou náplní je management. Jako fanoušek vidím, že potřebujeme stopera, jiný klub má dobrého, tak ho prostě přivedeme. Mou povinností je ale udělat z našich hráčů co nejsilnější mužstvo a pracovat s ním. Vyřešil by jeden stoper všechny naše problémy na zápas nebo na dva, pak by se mohl taky zranit. <laughs> je to složitá situace, musíme se s ním vypořádat a nemůžete to vyřešit na přestupovém trhu. Ve okay. zkratce, uh, klub by chtěl stopera, ale -no, nedostane na něj peníze. Z toho, co čtu. Tam byly nějaké klasické jako alibistické věci, takový to, že by se mohl zranit, jasně, to se může zranit Fabinho, Williams i Phillips, a pak už tam nebude vůbec nikdo. Zranit se klidně může Salachmané. Uh, Alison a Tiago a zranit se může i Arnold s Robertsnem. A pak už tam nemáš vůbec nikoho. A stejně ty hráči dostávají smlouvu a nevyhodili jste je, přestože se můžou zranit. Zranit samozřejmě je fan daj, který by si nečekal, že se zraní a zranit se zranit může. Tak. samozřejmě, ale tak. stále vycházíš z něčeho a je to stále tvrdím, že za mě byl prý velký optimismus i do sezóny. Uh, iba s Van Dijkom, Gomezom a Matipom, pretože to nie je o tom, že náhodne sa im zranili traja stopery, ale Gomez a Matyp, keď sa pozrieš na ich históriu, na ich históriu zranení, tak to sú borci, ktorí sú pravidelní aut. A to už nie je náhoda. To už môžeš predvídať a musíš predvídať, že prostě ten borec sa zraní. To ako nemôžeš jít do sezóny iba s Jonesom, Smolingom a Rochom, tak tak nic to nemůže jít do sezóny iba s tromi stopermi, keď dvaja sú Gomez a tento, ako sa povie, Gomez a Matip. Matip. Musíš vedieť, Asi. že iba náhoda ťa ochráni od toho, aby sa ani jeden z týchto borcov nezranil. A samozrejme, ako povedal aj Klopp, je tam šance, že sa aj oni môžu zraniť. Ale keď sa ti zraní už aj ten borec, ako je Van Dijk, a máš tam dvoch tých sklenených, tak si v prdeli. Čiže teď tvrdí, že se ti může nová postila zranit. Ano, může se ti zranit, ale keby si tam nešel do tej sezóny s těmi dvoma, u kterých je ta šance daleko větší, možná třikrát větší, jako to, že se zraní Van Dijk, tak by si možno teraz nemusel řešit, že nemáš stopera. Určitě, určitě. Prostě tak, musíš vědět, máš data, máš prostě... Jako za, za zranění fan dike nemůžu nikoho kritizovat a nikdo nemohl očekávat, nikdo to nemohl předpovídat a úplně za mě tam není jako prostor pro jakoukoliv kritiku. Ale, co ale si musíš si na že co ak se ti zraní ten fundike, protože zranit se ti může a co Fandajk, môže. A čo potom budeme robiť. Ano, máme tam dvojicu, a za mne je to stále Nie. is risk. Když okay, máš fundike a ale vězení jednoho hráče, to si tam budou točit, si ok. Ale prostě hlavě mm -hmm. ti bytne. Ale čo, když se zraní ten fundike? Mm -hmm. Samozřejmě, když máš dvoch stoperov, kteří se nezraní, ta šance je daleko menší. Stát se může, že se zraní ale to už si povieš ok, yeah. máme tam aspoň dvě varianty. Ale když máš jednu no, stabilní variantu a dve, které sa menia. Tak ako na vypadne ten prvý hráč si v prdeli. Já. Čiže za mňa ísť do sezóny s dvomi nestabilnými stopermi nemôžeš ísť. Ako vravím, Tak ako, ak, ako normální člověk normálny do sezóny so Smolingom, Jonesom, Rochom a neviem, s hmm. A hoci keby boli aj šesť v prime, alebo dvaja v prime a dvaja jsou na hojdačke. Jasně, to je to hrozně riskantní, pokud máš tolik jako. A v, v takéto sezóně, když víš, že budeš mít nahustený program, když nebyla byla žádná příprava, kdy prostě fakt, je na, fakt těch zápasů je strašně veľa. sezóna je oveľa akože kratší, ale zápasy počty nebyl zredukovaný počet zápasů. Prostě Liga mistrů je nadupána, všechno je nadupané a ty tam jdeš ještě v takom období s takýmito stopermi, za mě je to Dám je to nezvládnuté situace. Respektíve možno, že to chceli řešit, nemali peniaze. je to jedno, nevím, ako to plánovali v lete, ale mm. jako, Takhle, je to nezvládnutá situace z jedné strany. Určitě. Buď ze strany klubu, ale... nebo buď ze strany jako klopa, a nebo ze strany finančního finančního sektoru. Souhlasím. Souhlasím. Absolutně. Protože normální člověk človek do také sezóny nemôže ísť s, takými, s, takým to, s hráčmi. Fakt nerozumiem ne. tomu. Peže chce vytvoriť super tým. Lionel Messi a vraj aj najväčšia hviezda Realu Madrid. Nový projekt so starým scenárom sa môže začať. Zdá sa, že sa pod Eiffelovou vežou poučili z minulých chýb, no pochybujem. Pred rokmi investovali do týmu viac ako miliardu eur a v kabině sa vystriedalo desiatok hráčov. 9-násobný francúzsky šampión sa rozhodol, že do šatne pribegie ďalšie zvučné mená nie však za astronomické cifry, ale za babku. V Paríži chcú vytvořit super, super tým s Messi a so mnou. Vy mi ponúkate toto? Nebudem to akceptovať a odteraz budem načúvať ponukám ostatných klubov. Povedal kapitán Realu Madrid, Madrid Sergio Ramos prezidentovi klubu podľa španielského redaktora Pepa Pedrerolu. Rolu. Všetci fantastickí hráči sú u nás vítaní odkázal možným posílám početíno Nerad by som šíril špekulácie máme tu vynikajúcich hráčov a ty ďalší majú dvere otvorené doplnil pred niekoľkými dňami s tým že by rád No to už dál to už Dobra OK uh, no tam to jenom, jenom já doplním, že ona, je to sice přímá řeč, to s tím Rámosem, ale je to jenom od nějakého redaktora, jehož jméno jsem nikdy v životě neslyšel. Možná fanoušci Reálu Barsi budou vědět, kdo je Josep Pedrerola, ale já jsem o něm nikdy neslyšel. To nějak. Nikdy. A, a, je to zase jenom podle mě jako vypočítaný z toho, že Ramos furt nepodepsal novou smlouvu a Vajdovi už teďka může jednat s klubama a může podepsat novou smlouvu a od může být v tom klubu. Uh -huh. A na konci sezóny mu končí ta smlouva, a... Jako upřímně, být Paříží, tak já bych třeba šel do Ramosa. Do fakt? Já ne. No. <laughs> Takhle, šel bych z jedné stránky, ale když jako vlastně máš tam Kimpembeho s Marquinhosem, že jo? byl na dvojica. Právě. Na lavičce máš Diala, hmm. máš tam Kerera a ještě tam máš mladého Pembeleho. Yes, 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 Takže beru zpátky nešel. ne, ne, ne. Jo, já jsem, já jsem, já jsem zapomněl o tom Markiniose, že on jak furt hraje v, v, záloze, tak, tak je pravda, že ale oni můžou hrát spolu prostě toho stopera. Markiniose Kim Pembe je stoperská dvojice, která nemá absolutně mě nedostatok. Možná len to, že je, moc, že je neokúkaná, že prostě fakt nehrají na nejvyšší scéně až tak prostě. Jo, nejsou to tak velký jména, ne, mají větší skill než styl. Souhlasím, ale prostě Marquinhos s Kimpem je právák a ľavák, prostě šikovný, silný, prostě fakt top, top, top hráči. Jo, jo, jo. Takže jít do Ramosa pro mě nemá absolutně žádný zmysel. A může rozprávat, že líder něco, bla, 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 ale za mě Marquinhos je už teraz líder. OK, nie je to Ramos, nie je to Thiago jako Silva, ale... Ak neplánuje Marquinhos opúšťať PSG, čo by podle mňa ani nemusel, tak nemá zmysel tam nosiť Ramosa, dať yes. mu kontrakt na 15 melka, minimálne na 15 melka, keď za 15 melka môže dať kontrakt Vinaldumovi a ještě jednému futbalistovi, ktorých potrebuješ oveľa, oveľa viacej. Súhlasím. Vinaldum s tým sauvárem, asi hotovej. A kontrakt budou mít nějak jak do dohromady, no. Takže, takže jako tak. Ale jsem zvědavý hodně, jak Početína, protože v téhle situaci jsme nikdy v životě Početína neviděli. Já se na to extrémně těším, já jsem hrozně zvědavý. A jak neviděli, viděli už budu... ne, to. to jak bude? Ve to teda to budoval. Je Péž, já to tak že ho buduje, to Péž, že dá se povedat. Jako má tam ale lepší To je úplně zákon, jiná jako situace, spurs? víš, že je, je, je. No ale to jo, jako jo, buduje, ale on si nemohl dovolit koupit, já nevím, ho. On si nemohl dovolit koupit Pogbu, ale teďka může. No ano. To je ten rozdíl. Víš, že v téhle situaci jsme počítí no, On buduje tým, ano, ale buduje ho s financem. Ale otázka, že jak další uh, věc, jaké tam bude mít slovo. Oni tam mají, myslím, športového ředitele toho Leonarda? Jo, on se tam nějak jako furt točí, takže ani nevím, kdo Mně se zdá, nevíte. že tam ale, ale je Leonardo, ale je tam, no. alebo někdo taky. Otázka, že koho on mu bude nakupovat, že to není skoro ten ne tým štýlom, víš, že Mm -hmm. Možno nie, možno, úzko... To by bola poleme veľká škoda u početkov. Možno, no, možno úzko spolupracujú, ale keď mu bude on mm, kupovať mm, hráčov, mm. ktorých možno ani počet nechce, tak to bude dosť zaujímavé. Uvidíme pre toho koho, no to koho privedie. Keď tam přivede takých hráčov, ktorých možno kedy si trénoval, alebo ktorých by si očekával, tak OK, ale keď tam přijdou mm -hmm. ďalší Danilo Pereirovia, tak víš, že v tom asi nemá moc <laughs> úplne. Heslý, no, rolu, heslý. právě heslý. ten počet. No, no, uvidíme. Já, já, jsem na to fakt jako zvědavý. Já doufám, že dostane prostor primární i při těch nákupech, abych si fakt on mohl vybrat hráče. A to neznamená, že musí kopit Aliho, Eriksena, Keina a Sona. to vůbec nemusí být hráči, který to klidně nemusí být žádný hráč, který trénoval. No, Danny Horose. Ale spíš fotbalisty, který, mu sedí jako do jeho stylu a, a tak. No. Takže jako na to jsem, já jsem na to hodně zvědavý. No. Taky, taky. Hodně, hodně, hodně. Taky. Těším se na to. V januári asi nemůžeme nic očekávat a uvidíme, či Početino vyhrá titul. Vidíme. V l... no jasně, vyhrát titul a v létě to pak bude zajímavý, no. Souhlasím. A to už možná i během sezóny si to pěš, že pozříme na nějakom stream a tak, protože má určite, to Určitě, určitě. Stopro, stopro. Tak minimálně v mistrů budeme koukat, jako, podle mě, jako, když tam bude Početino, tak jako poješ, bude mít přednost před to a oni mají Barsu, myslím. No a tak to je jasný, to prostě dvoj zápas koukáme se to pro Paříž Barsa. Je to, je to, je, to to, je, to, je to tak, to. myslím, že to je Barsa. No, takže to jako určitě. ale i v Lize ty větší zápasy jsme říkali, že to Marseille to je pohár, takže tam nevíme, jaký budou sestavy, úplně tam se toho trochu bojí. <laughs> ale úplně možná bych do toho poháru asi i když jsem to na začátku odsouhlasil. <laughs> tak ale zase Paríž, a... ten pohár pro mě bude hrát. Zvlášť s nám kam on se trofej, podle mě. Uvidíme, no. Jo, to je taky možný. No, no, ještě se o tom pobavíme. Ale každopádně ty ligový zápasy určitě, když budou mít nějaký větší, tak se chci jako podívat na Paříž. Jako určitě, jo. Mm, potom má se mají v februáru, normálně v lige. 7. Mm -hmm. mm -hmm. No, tak jakože to určitě jako v Lize už. A jsme mě zaregistrovali nějaký proti Brestu vyhrali 3-0. Mm -hmm. A gól dával Moiseken, Icardi a Sarabia. Okay. A zostava byla Gveje erera Verati, dimarian Mbappé Moiseken. Hmm, hmm, hmm. já to se Jo, tu sestavu jsem viděl, myslím. Že... Yes. Ale tam spoustu hráčů jako ani hrát jako nemohlo, ale aspoň, že už tam nehraje Danilo, ty vole, No. Jako no. že ani nebude. <laughs> Takže tak, ale dobrý, ukončujeme jako určitě nejdelší rozkecáno, který jsme kdy dělali. Jako dvou, dvě a půl hodiny jsme rozkecáno v životě nedělali. Tomu ne? to nevím, ne, podle mě ne, ty vole. Je to možné, Síš, nevím. No? Jako podcast, jo, ale rozkecáno podle mě ne. Já jsem si to ani neuvědomil, popravdě. Až potom, když si povedal že jdeme nějakou Jo, jo protože já jsem věděl, že jsme u pátý témy, ale jsme hodinu a půl <laughs> Já říkám, ty krávo, tak. Takže, takže tak, pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase někdy příště u podcastu, u livestreamu nebo na MMA. Ahoj. Čauko.